Mám pořád taky růl, teda. To zase to tam aspoň je taky plnější. Tak aspoň vypadá trošku hezky. Dobře. Dobrý. Tak jo. Takže začneme. Tak. Vítám vás na, už nevím kolikátý řezu, na prořezávání akustického řezu se to jmenuje, tenhle ten de facto jakoby pořád. Buď je sedmý nebo osmý, to se ukáže v titulkách. A tentokrát teda konečně zástupce něžného pohlaví. Tentokrát došlo na Vicky, takzvaně. Viktorie Horáková, pozor, Horáková. To už je novinka. No, já jsem se právě všimnul. Dva roky. Takže tě vítám. Ahoj, děkuji za pozvání. No já děkuji, že jsi vyšla vstříc takovému to specifickému pořadu, který se teda jako tady teď odehrává momentálně v tomhle obejváku. A samozřejmě toho jsem si teda všimnul, když už teda to naťukla, že vlastně Vicky bylo původně si vydávala desky pod názvem Vicky. To je vlastně první single, který byl pravděpodobně oficiálně vydaný, ano, jestli tomu dobře rozumím. A všechny ty další nahrávky, které tady mám schovaný pokoutně, jsou z Vicky. Mm-hmm. Teď najednou ten velký break, ta velká přestupní stanice na Viktorii Horákovou. To má nějakou spojitost s tím, že teď je v módě mluvit o Horákový, o tý, co jí oběsili komunisti? Má to nějakou spojitost? Bohužel ne. To by se mi samozřejmě hodilo. Mimochodem, já jsem bydlela zrovna pod její ulicí. To docela nedávno. Pod ulicí, která se pod tak ulicí, jmenovala? Kde bydlela Milada. Fakt? No. To je náhoda. A kde bydlela? Na Hřebenkách. Nevím, přímo ulici. Takhle, já jsem teď už se odstěhovala, ale ještě před třema měsíce jsem tam bydlela. Včera jsem tam šla zrovna na procházku se psem a paní nějaká jí tam čistila ten... Nárobek. To je pamětní doska. Teď jsem zrovna si o ní jako četla nějaký i docela intimní, jako, ne intimní věc, ale hodně osobní. Byla to teda silná hrozně jako osobnost. Hlavně ta odvaha, tohle já jako... Já mám tak maximálně, jsem měla tu odvahu změnit si to jméno. Počkej, ale to je tvoje jméno, ne? Je to moje jméno. Takhle, původně vlastně já se vrátím k tomu, že jak vzniklo to Vicky, jo? To byla úplná náhoda, nebo jak to bývá. To je za první mě tak říkají všichni. A tenkrát, tak, když vlastně jsem jako začínala, tak nějak jsme seděli právě u stolu a vlastně tenkrát s Jardou Stankem z 10-15 a on mi říkal, hele, a tak proč bys vymýšlela nějaký blbiny? Tak když ti všichni říkají Vicky, tak budeš jako Vicky. Jo. Jenže mně vlastně přijde, že už vzhledem i k mýmu věku, že to je vlastně trapný, ten název. Jo. Je to takový, nehledě na to, trošku trapný, protože vlastně, já nevím proč, ale mně to jako přijde jako nějaký produkt, jo, takový vyprodukovaný jako umělec. No tak jak vidíš, tak když ty říkal Stanko nějaký. A Jarda jako je v pohodě, nějaký, já ho mám, hele, on je výborný businessman a je to člověk, který sem jako dováží nějaký kapely a ví, co dělá. A co to je teda 10-15? Já se omlouvám, to jsem vůbec neřekla. 10-15 promotion, no, to je vlastně agentura, která jsem dovážela, jako ještě dováží pořád velký kapely. No a oni tenkrát vlastně, chodila jsem vlastně s Davidem Melicharem, jestli si ho pamatuješ, takovej, to je jedno, on byl z kapel The Airlines, tenkrát zpíval. No a on mě vlastně tenkrát jako k tomu nějak všemu přesvědčil, ať zkusím teda něco jako složit. Jako dělat hudbu. Dělat hudbu jako profesionálně, jo, protože já samozřejmě, mě bylo 22 a já jsem si říkal, Ježiši Kriste, tady si zpívám nějaký písničky právě od Alanis Morissette na klavír. No mě to vždycky přišlo hodně morisonovský, nebo Alessi. Jako mám tam, určitě tam je velký vliv. Máš trošku barvu, mi to přijde. Opravdu? Ne, přijde mi to, že jo, anebo to je frázováním. Jedna z těchto dvou věcí a pak samozřejmě i možná trochu harmonicky jí nechtěně, jako možná seš trošku jako poplatná, to nevím, jo. Tak nikdo se nevyhne svýmu stylu, protože u každého dost často poznáš, kdo ho ovlivnil. To určitě a nehledě na to, že já ani nedělám žádný složitý věci, dělám písničky, které jsou fakt jednoduchý, jo. Tak je to pop. Je to pop, ale jako víš co, ono taky ta nálepka pop, hodně mně přijde, že lidi to vnímají jako nějakou urážku, jo. Ale ono to není, jo. Nehledě na to, že my jsme se... To vnímá jenom zauznaný muzikanti. To jsem taky.
Ne, ale jo, ale abych se vrátila teda k tomu jménu. 10-15. Jo, 10-15 jsme se bavili. No takže vlastně Jarda Staňko je vlastně šéf té agentury. Musím říct, že jsme jako dobrý přátelé, ale co se týče jako té muziky, jsme se rozešli, protože oni tenkrát vlastně nějak ta agentura, tam došlo k nějakým neskonám, tak on se jako oddělil od svý spolupracovnice. Ale oni ti dali šanci teda nějakou. Oni mi dali šanci. Jo. Jasně, já zase odbočuju. No a takže právě tenhle ten David tenkrát řekl, hele počkej, já to tam zkusím poslat, jo, a jako musím říct, že jsem mě jako ujal v tomhle, protože já jsem si, ne že nevěřila, prostě jsem byla takový tele, no, tak, a tak tam, jsem si tam říkala, poslat znamená co? Poslal jako, tam nějaký dvě věci, ale který, kam tam? Co to někam na nějakej, jako nějaký na nějakej, rozhodující post, který řekne, ne, do týhle dáme myslím prachy. Si, že ne, na mé webovky tam našel mail a poslal to tam. S tím, počkej, že já myslel, že 10-15, že on byl zaměstnaný v tom 10-15. Teďka mluvíme o tom příteli. Ne, jo, pardon, aha, tak jo, to jo, zase tak. Je jiná. Jarda Staňko, ten je z té 10-15 a já se teda vrátila, jsem odbočila tomu mým příteli, který mě tam jako vlastně pomohl. Jo. S tím, že on teda jako tam poslal nějaký dvě písně, ani vůbec nevím, kde jsme natáčeli. Ale něco tam poslal, možná i nějaký demo, no a oni se po týdnu jako ozvali, že se jim to zdá zajímavý, jestli bychom přišli na schůzku a pak už teda, nedlouho potom jsme vlastně sepsali nějakou smlouvu a oni mě jako zastupovali, asi 3 roky, což bylo fajn, teď já to byly 90. Ne, to bylo 2008. Ježišmarja, šmarja pano. Jo, asi tak nějak. Člověče, to jak už to je dlouho, já už ani to nevím. No když tohle, hele, tohle ta deska, právě tenhle single, třípísňovej, že jo, který jsme teda... To bylo až po... Tady je 2011. 2000, no tak to může být tak, ano, 2008. A vzhledem k tomu, že to je točený v... To tak odpovídá. V Sonu hnedle, rovnou, nejdražším studiu, kam jezdil i prej David Bowie. No, tam se, to jsem si taky neplatil. Neplatil? To platil Stanko. Myslím, že ne. Ne, tohle ne, člověče. Ne, počkej, tady to CDčko je ze ne, tohle je ze Sona, tady je to napsané. Nekecej. Ale to dělal právě, máš to s tebou dělal ten Vojtěch Jindra právě. Aha, ale člověče, jak my jsme tenkrát, no ale já opravdu, ale mám asi už Alzheimera, což je docela v mém věku už trapárna. Že já si, že jsem byla přesvědčena, že jsme to točili. A jo, možná jo, a tak to jsme si asi platili, tak to jsem si asi platila. Myslím, že tohle jo, tohle. Výjimečně, no já už jsem do toho nasypala takových peněz, nikdy se mi to nevrátí. No já máš tam Petra Tichýho na kontrabasu. Jo, jo, to bylo hrozně, musím říct, že co se jako těch muzikantů týče, já jsem měla hrozný štěstí, jo, protože v podstatě oni všichni byli 100x lepší než já jsem se jenom vezla, víš co, já jsem byla jenom jako v podstatě ten, kdo... Tak oni zase třeba nevymyšleli ty písničky, no to je prostě... Jo, tak pro ně a bylo to od nich hezký, že se mnou vůbec to... hráli, jo. Protože... Pro ně je to, že vlastně dostanou nějaký materiál, který můžu nějakým způsobem zase uchopit. Rozvinout a pomoct tomu, když teda oni nemají pnutí něco vyrábět nebo vymýšlet, nebo, nebo to. Jo. A vydal to teda vlastně Vojtěch Jindra, ten tvůj kytarista, bývalý, na svým labelu, tady píšou Kalická hudba CZ. Jo, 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 to vlastně vidíš. A to jsi mě i tím připomněl, protože pro mě já vlastně žiju většinou přítomnosti a budoucnosti, takže pro mě tohle už je, já už bych to zapomněla, jo. Nebo velká už se tím nezabývá. To už, jo. No, je. Tak pojď se na tu fotku. To je taky dost. No. Máš nakulmovaný vlasy, no. No to je nebo ne, nebo to by se normálně takhle kroutěj vlastně. To je ještě kroutěj a nevím právě, proč je mám nakulmovaný. To byl asi nějaký no, pokus o styl, nebo já nevím. Asi chtěli, třeba tady třeba byl nějaký vizážist, není tam ne. Vizážist, to jsem byla tady... já a můj toaletní stolek, víš. Ale v celém tom bukletu tady ještě svítí nějaká ženská. Ano. Už asi vím, na to jsem také radši zapomněl. Booking, Jana Sedláčková. Jo, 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 to byla holčina, která mě vlastně asi pár měsíců mě jako zastupovala, nebo pomáhala domluvat koncerty. A myslím si, že jsme si lidsky vlastně moc nesedli a tím pádem se tak spolupráce jako hodně rychle končila. Tam bylo to, že vlastně ona byla docela šikovná asi, protože vlastně, jak tam je ten Vojta Jindra, jak to produkoval, tak ona pomohla nějaký jejich kapele jako domluvat kluby a docela úspěšně. Tak Vojta jí navrch, jako aby to zkusila se mnou, s tím, že ale tam lidským jsme se prostě moc jako nasedli. A já, jako to je pro mě základní věc, ačkoliv se, jako jsem si řádla takový pravidlo, že jako v té profesi se člověk musí za každýho počasí chovat slušně, jo? I když je ten protějšek sebe víc štve, tak to je takový, to jsem si řekla, no, že prostě se musím jako držet, že tohle nejde jako aspoň nějakou profesionální tvář.
Ale tak to víš, někdy mám a pak přijdu domů a vyvstekám se, jo. Hmm. Se člověk musí někam jít. Chudák pes. Pes je v pohodě, ten není místo rozmazlený. No tak právě jsem koukal, když si hrála teda na akustickém řezu, kvůli kterýmu se točí tyhle ty rozhovory vlastně, mm-hmm. nebo který byly příčinou jako toho nápadu dělat takovýhle dlouhosáhlé rozhovory, tak 13. října 2011, mm-hmm. tato diska je teda taky 2011. Jo. Tak to jsi možná ještě neměla ani k Máni v té době, nevím. Možná ne. A tenkrát jsi tam hrála právě s tím Vojtou na jo. kytaru, ty jsi tam jenom stála u mikrofonu a vlastně si vůbec nehrála na klavír. Což je pro mě bylo tenkrát takový pohodlný, jako jsem si to vlastně užila v tom, že... On byl šikovný, nebo je šikovný, hraje s nějakou toho housliskou, že jo? Jo, myslím, že jo. Ukaž, že hrajou furt všude. Hrajou, oni, jako a Vojta, já musím říct, to jsou lidi, právě ten Vojta, ještě pak ten Petr Tichý, ale ten tam vlastně byl jenom takový host. Ten hraje s tou rodinou Ahmed, ne? Ano, ano. Ale ty kluci, ještě Honza Urbanec, on pak hrál, ten Honza Urbanec vlastně na basu, nebo ne, pak hrál na basu a on hrál s tím klukem s minus 123 minut. Jo. Teďka, počkej, jméno, teď budu za blbce, ale... Bína jsem s Bínou, myslím, že jo. Myslím, že s ním pak hrál a jako samouk, výborný muzikant, i ten Vojta a lidsky bezva kluci, jako opravdu neměli to se mnou lehký. No a kdo tě dohodil, nebo jak se poznala, nebo kde se vzala? Jo, to je taky story. Prosím tě, to bylo, to je story, který je takový docela sranda. Nevím už jak, ale já jsem se seznámila tenkrát s Tokim, on teďka je takovej bubeník, to je, hraje Toky. Z nějaký Groove Army, takový má jako skupinu. Týpka neznám. Tak on tenkrát, to byl ještě takový milej kluk a vlastně on mě dohodil, jo. My jsme spolu nějak trošku jako chodili a nechodili a on tenkrát mě dohodil, jenže bohužel, on vlastně hrál na perkuse a on, že bychom to měli akustický, hrál se mnou ze začátku, jenže my jsme se pak s tou kapelou vlastně jako shodli, že on tam je navíc, jo. Takže on, který mě to dohodil, jsem mu musela s těžkým srdcem říct, nezlob se, jako děkuju ti, že jsi to dohodil, ale adie, jo, takže... Už běž. Ale jako doufám, tenkrát samozřejmě byl kvůli tomu naštvaný, já jsem říkala, hele, fakt to není jako nic osobního, ale bohužel seš tady na věci. Jako, to věci. Ale doufám, že jako vlastně dlouho jsme se neviděli, ráda bych ho viděla, doufám, že jako se mnou je v pohodě, nebo jako vážím si jeho pomoci v tomhle samozřejmě, jo. Takže... No a vy jste to nahráli v týdnesí sestavě a měli jste i koncerty teda takhle, jo? Jo. Já musím se přiznat, furt jako koketu s tou myšlenkou, vždycky si říkám, že super, když hraješ sám, samozřejmě z praktických důvodů, jo, vemeš klavír, on ten 30-děklový klavír jako nevemeš, jo, ale prostě je to samozřejmě lepší, s nikým se nedohaduješ, můžeš si dělat, co chceš, jo, oni kolikrát... Bubeníku, co já už jsem měla, tolikrát ten výměny názoru, jo, a to já si myslím, že jsem docela hodně tolerantní v tomhletom. A možná až moc, možná jsem se měla už ozvat dřív, jo, když mě někdo štval. A měla jsem si prosadit to svý, což mě já nerada mám konflikty, takže jo, vlastně jako jsem se tomu vyhybala, což je blbost, tak, jo. Ale přiznám se, že teď už bych zase byla ráda, kdybych třeba měla někoho ještě k sobě, nějakého kytaristu, třeba i jako hosta, jo. Takže momentálně nefunguje žádná kapela? Hraju s klavírem, měla jsem, no to je taky jako s bubeníkem. To je to samozřejmě. A pouštěli jsme zvuky, jo. Jenže to není ono, samozřejmě. Jako někdy, jo, dneska v dnešní době. Přiznám, že mě to moc nezasáhlo. No, není to autentický, je to prostě takový umělý. Takže jako zase s tím, říkala jsem si, že možná ta kapela, jako za sebou jí mít, nebylo by to špatný, jo, samozřejmě, že to je oživení i v těch písních, jo, když pak hraješ kavárně, tak to zní všecko tak jako, je to takový stejný, že jo, ty lidi už jako neudrží pozornost, když hraješ klavír a to, jo, je to, musí člověk na tohle i myslet, jako. Ale nemrzí tě, že jsi nevodila na Tahiti? Z jakého důvodu? Jste Francouzem. Jo, tohle, ježišmarja, to bylo taky story. No samozřejmě kvůli tomu Tahiti mě to mrzí, ale že jsem tam nevodila s ním, to mě nemrzí, protože jsi pak poslala, po nějaký době, co jsme se před chvilkou bavili, že jo, mimo kameru, se projevily jeho vlastnosti, které já prostě nemohu zkousnout, jo. Ale ani přes ty vlastnosti bychom tam nemohli, já bych ho, možná, že bych se tam na nějaký ostrov, jako bych odplula, jo, a tam bych si hrála, ale... Ne, to samozřejmě, já mám taky šílený nápady, jo. Prostě vždycky jednám... Posadil ve frankofonním prostředí. Mm-hmm.
to především, jo, to tenkrát myslím, byl plán, že bych tam hrála nějaký, jo, to jo, super. Abych možná byla slavná na nějakým jednom ostrově, 10 metrů čtverečím, ale... Takže to na, no, to už je taky dávno, vidíš, to je strašné. No, to není víc jak 10 let, to není to tak hrozný, ne? No, pro mě už říkám, já co bylo včera, už nevím. A píšete si? Musí ne, on se na mě urazil a no. Nechce mít se mnou nic, co dočinění. Fakt, jo? Jo, nechce. Ačkoliv jako já, myslím si, že mý vztahy vždycky vzešly nakonec v to, že jsem jako to slušně chtěla, jenže to víš, ten s kým se rozchází, vždycky je na tom někdo bytej, že jo, cítí se ukřivdě. Já samozřejmě kolikrát mi dali kopačky, jak jsem já za to nenáviděla, to je jasný, jo? Jo. Proč zrovna jako já, co si dovolili. A dneska to chápu. Jo. No jo, tak ty se to vždycky pak vykřičíš do toho textu, že jo? Jo, a klid, víš, to zase super, jo, protože... No, a takže... A on tam bydlí pořád, jo, v Papete? O, já, víš, já ani nevím, ne, asi tak jo, 14 dní po mně se našel nějakou holku, s kterou tam jeli. Češku zase? Ne, Francouzsku a... nevím teda kam oči dál, jo, ale to je jedno. To je taková ta ženská jako rivalita, znáš to. Francouzsky nejsou možná. Ne, ne, jako vypadal velice sympaticky a musím říct, že jako snad je šťastný a já mu to přeju samozřejmě. No, jasně. Čau, François. To byl Sebastian. To výjimečně to nebylo Jacques ani Jean-Luc, jo, ani François. Hele, a no. kvůli němu vlastně si udělala takovej ten... On není lehtivý svým způsobem. Ten videoklip francouzský, jak se to jmenuje? La Petite Femme. La Petite Femme. Aha, vidíš, máš lepší výslovnost. Ne, to už bylo dávno předtím. Jo, vidíš. No super, tak skvěl hnedka, no tak muzikální jsi, jo, takže samozřejmě ten akcent hned chytneš. Jo, francouze, toute francouze. No tak to umíš dobře, hele, to umíš... You parle beaucoup? Bo ne beaucoup, bo. No hele, teď se to uvidí někdo, tak bude. Moje učitelka z Fráně, když se to teď uvidí, jak si řekne. Ještě se mi dá. Já mám akorát, že pořížení neříkají, že svý, ale říkají švý, nebo že svý pa, říkají švý pa. Jo, to je pravda. No, to máš pravdu. Ale to je strašný. Jako na druhou stranu, no, to je jedno. To už bych odbočila, ale ne, takže ten klip, no, to vůbec ne. To má společného s francouzštinou a s tím klipem, že, který jo, se odehrává za druhé světové války. Ano. A ty tam máš nějakou rendezvous avec Allemagne s nějakým SSAčkem. To je brutální. Já jsem právě, jako neměla to být provokace, jo, ale mělo to být jako přenesený význam, o čem, že La Petite Femme, já jsem to jako chtěla jako panička. Jo. Bylo to na jednu nejmenovanou osobu, kterou... To je jako... Vlastně obecně pro ženy, které, na ženy, které třeba jako jsou, jako když to řeknu, zlatokopka. Vlastně to je jako panička, jako zlatokopka, vydržovaná jako žena. S tím, že tam je to jako přenesený úplně význam do té druhé světové války, já jsem to říkala, na někoho konkrétní? Ale... Ano, na jednu konkrétní osobu. A kvůli tomu o který jsem ti říkala v hospodě, a to tady teď nebudu říkat. A protože by byla válka v rodině a to já nemůžu. Já už jsem se chovat slušně. Fakt kvůli týhle stýdě? No fakt, jo, ale tam mě tak... No. A pochopila? Ne, nepochopila. Zajímavý je, že já jsem jí to neposlala, ale všimla si toho a říkala... Viktorko, to je tvoje nejhezčí písnička, jo. A vzpůsob se budu kurka. Ty jsi říkala, že to tebe je písničko. Samozřejmě. Ale tak jako dobrý, no, tak to jsem jí jako... Já říkám, to nemůžem, protože to je v rodině. Nejde to, je to v rodině, to ale... To v rodině. Ale samozřejmě jako... Takže je to míněný i vlastně obecně, abych to trošku... Jako... Ne, ale že fakt tam vidíš, jako v tým... Jo, no, vidím, já když jsem to psala, tak jsem na ní myslela, jo, opravdu jo. Ten text, no, ano, a na ten text. Protože psal francouzsky. Kvůli Sebastianu. Abych se možná mohla za to skrejt, jo. Abych tu tam neřekla vlastně úplně na... A mám takový i dojem, že... A tato písnička, to je zajímavý, jak člověk vlastně úplnou náhodou... To byl takový jako odpad, jo. Jak jsem si říkala, ježiš, tak co tam něco blábl. Teď jsem si to pustila. Jako hudebně jsi nebo textu? No, hudebně jsem si říkala, tak tam taková... by se hodilo, jo, takový to nástřel, jak si děláš. Tango, to je takový spíš... Takový spíš šanzon, je to trošku přijde. Takový ty hospodský, já nevím, s tou šanzony, s tou harmonikou. Jak jsem si říkala, ježiš, to je takový jako nakonec desky někde tam, jako víš, takový jako bonus. Vlastně, že to vůbec moc ani není podobný tomu, co dělám, a je to takový jako sranda. Je to vlastně
vlastně úkrok, no, je to úkrok no. od těch morrisonovských, morrisonovského takového modelu, který se v té době jako pěstoval. Asi vlastně. Jo, asi jo, asi je možný, že máš ten, pravdu, že v tu dobu asi... ten klip, ta idea toho videoklipu byla tvoje? Ano, já jsem tam měla teda vymyšlený... Ještě napadlo na to udělat videoklip vlastně? Ale víš, já ani nevím. To vůbec nevím. A kdo ti to točil? To má docela jako slušnou kvalitu. To mě točil, jmenoval se Jirka Diviš. Zrovna, to mě dohodila ta holka v Praze, jak jsem ti říkala, že jsem... Jo, to ona byla v tom jako docela schopna. Tam myslím, že došlo k nějaký neschodě mezi nima. Na mě byl docela v pohodě, jo. Já tak jako nějak vždycky ty lidi poslouchám, zkusím je odhadnout, jak s nima máš jednat, jo. Jako někde to není jednoduché, ale musí se tak jako dostat, já nevím, jak to říct, jako na jejich úroveň, ať už jako no, intelektuálně tam nedosáhnu, jo. Takže to zase, jako někdy samozřejmě, když tam nedosáhnu, tak mlčím, to je vždycky důležitý. Ne, ale prostě byl to docela příjemný kluk a on to točil. Ale co mě mrzí, já jsem tam jako měla vymyšlený docela scénář takový, že by to ještě bylo víc takový jako brutální. Myslím jako si, že to, víc provokace, jo? Ale ne nějakým jako takovým laciným způsobem. Chtěla jsem jako i vlastně víc měch na ty fašouny. Já jsem to vlastně chtěla jako... vysmát se sám sobě a zároveň i jako měl to víc jako kovej. A takže idea toho videoklipu je tvoje? Idea je moje a ani nevím jako proč mě napadlo, že zrovna tohle. Možná, že mi jako někdo řekl, hele, to je dobrá písnička to. Takže asi víš co, taky jsem byla pitomá, že jsem dala na názory hodně ostatních, jo. Dneska mě se mnou nikdo jako nehrad. A ten chlap, který tam má s tebou ten příběh, to byl nějaký herec prostě nebo kamarád? Prosím tě, tam je vlastně... Ten SSák, když jste museli sehnat To se hnal taky mimochodem tohle hlučina. Uniformy sehnal, já nevím, jestli znáš Kuba Švejkar, tenkrát on dělal reklamy hodně, takový mladý kluk, hrozně hezký. Takový malý kluk a on mi říkal, hele Vicky, přes High Five právě, ty tam taky hrajou. A hraje tam Oliver McGillick. Hraje tam Honza Richter z High Five, hraje tam, no všichni ty mý kámoši, že jo, kdybych je jinak sena. Oliver McGillick, který vlastně, když byl mladý, on byl dětský herec, to mi říkal. A musím říct, že tam hrál velice dobře. Ano. On fakt jako hrál dobře. Jo, byl hrozně přirozený, jsem říkal, Oliver, co to není možný, ty jsi fakt dobrý, jako nehrál. A on, já jsem hrál jako dětský. Co tam hraje v tom? On tam hraje jedno z těch, zapalujeme tam, je tam docela do záběrek. No a vlastně toho hlavního hraje Honza Richter z High Five. A přes toho jeho kámoše, přes Honzy kámoše, jsem vlastně sehnal ty kostýmy. Aha. A dneska už by... Já jsem se na to teda dlouho nedíval, tak já se musím podívat. Já radši taky ne. Já přeci Ryšu znám, tak bych si nevšiml, že to je on, jo. Jsi byl trošku tenkrát možná hubenější, možná. Já myslím, že on... A jo, ale vypadá dobře. Jo, vypadá. Jde s dobou, jako. S dobou, ale ne. V dobrým slova smyslu. Nevím, jestli je hipster teda, nebo... Hipster, tak já myslím... A já mám kluky ráda hlavně, jo. To oni určitě jako hipstři byli, měli na to nakročíno. Myslím, že jo. Ideově i výrazově, jako, jak chodili. Ale což jako není žádná... Což není žádná špatná nálepka. Špatná, prostě to tak je, no, tak já jsem nosil dlouhý vlasy, když se nosili dlouhý vlasy, tak jako prostě teď už nenosím. Takže teď jsme se dostali k milému pánovi Oliverovi McGillickovi, po kterým se slhla země, jak jsem zjistil. A je to nebo, strašná škoda, já mu říkám, nevím, kam zmizel. Olivere, dělej něco. Olivere. Protože on má strašný talent, podle mě fakt, je to milej kluk, chytrý, ještě má jako skvělej projekt mluvený. Vydal desku, vyšlo o tom pár recenzí a zmizelo to. Škoda. A tady tohleto, teda když mluvíme o Oliverovi, tak už po druhé v rozhovorech třímám v ruce EPčko, který se jmenuje DIO, to znamená udělejme si to sami. Do it ourselves. A vydává to... Po druhé to dávám ke kameře. Vydává to, nebo byl zatím podle mě Kuba Alexa. Ano, byl. A jak jsem nedávno na Bandcampu zjistil, tak toho vydal víc, než jsem si myslel. Vydrželo mu to nadšení docela dlouho. Jo, vycházel, poslední vyšlo, myslím, 2017, jestli se nepletu. Myslím, 16 nebo 17. Kuba pak v komentáři pod videem potvrdí nebo nepotvrdí. A tady právě máš vlastně ten váš duet. Ano. Který jsme si nechtějně spolu zaspívali, ano. Protože ti Oliver zmizel, nebo se nedostavil a ty si měla mít nějaký přídavek. Já už jsem byl tenkrát trošku
kde, teď nevím, kde to, bylo to v Salmovské literární kavárně. To bylo skvělý. To bylo tvoje druhý účinkování na akustickém řezu, tam to bylo teda fakt jako super. Super, musím říct, že to byl jeden z mých nejlepších jako ohlasově koncertů, že... No hele, strašná sranda, jo. A já bych dokonce tu verzi, tuhletu, hele, to by byla prča, kdybychom na to Dio dali ještě potom tu verzi z toho koncertu. To by museli jenom hezký nahrát. To bylo. Jak se rychle, ta písnička je hrozně jednoduchá, že to je EG, nebo ale já jsem neznal, ale já jsem neznal ten text, že jo, takže já jsem si musel... No právě, o to bylo... Francouzštinu vymyslet a můj kamarád právě, za kterým jsem jezdil do té Paříže, nějaký rýšačalek, tak dneska je to velkopodnikatel a ten tam tenkrát právě byl s Francouzima, že jo, takže ten tam měl, no. To bylo právě v tom vtipný, že já jsem, on tam s tebou zpívá Oliver anglicky. Aha. A já právě kvůli ním, že tam jako byli, že jsem viděl, že tam je ten Ríše s těma svýma kámošema z Paříže, tak jsem to vlastně zpíval v francouzský a vymyslel jsem si věty a... A já jsem nemohla zpívat, že jsem mi chtěl hrozně smát. Ale nějak to klaplo. Ale mne referent jsem možná zpíval s tebou, ten jsem si nějak pamatoval. No to je, protože a to ještě si mám, ty jsi to nějak... No, ty jsi to nějak moc jako, ty jsi to nějak jako neslyšel předtím a vím, že jsi říkal, Vicky, jak to je? A já ti řekla, že dvě vteřiny před koncertem, no, ale ty jsi to tam dal, protože to nebylo nic těžkého, jako a v podstatě, ne, já jsem to písničku znal, jako je to vodrhovák, jo, když to vemeš, oni ty hit, ha, teď jsem se jako o sobě, jako vím, že hity, ale prostě to je takovej vlastně vodrhovák, to Me and My Life, ale... Už jsem si řekla, hele, jako... Všechny písničky, včetně od písničky. Jasně, no tak co bys taky dneska budu nevíš. Od Michala Hruzy až po, já nevím, po Krištofy vlastně. Hele, podívej se, bylo to rok poté. Mm-hmm. Bylo... Ty máš poznámky, no, vidíš, co tady na rozdíl jako ode mě, to abych se nečitelné příš... poznámky, 12. listopadu 2012 to bylo. No to je skvělý. A to bylo skvělý, to, co mi rozdíl. Byla tam ještě Žofie Kabelková. Jo. To je bezvaná. Kterou jsem chtěl taky na rozhovor, ale ona. Nebydlí v Praze, tak je taková, no, tak se jí nechce. Tak se do toho nehrne. Musíš jí zaplatit lístek tím vlakem. Zlovýho strašecí, nebo kde to bydlí teď. Jo, tady. A to je vcela daleko, ne? To je základem, ne? To je základ, ježišmarja. Já bych měla ze země, pistu neměla moc. Neměla, jako ne. Na základce jedničku, ale pak už to šlo z kopce. To je vidět, no. Zlovýho strašecí je základem. Někde u pana prezidenta, někde za lánem. No tak to jo. Tak já jí řeknu. Až ji uvidím. A tady ale není vůbec napsaný vlastně autorství té písničky, která se jmenovala... Me and my life. Já a můj život. Me and my life, máš pravdu. Me and my life. No a... Vicky Oliver McGillick. Jo, já jsem to napsala s tím, že Oliver vlastně tam napsal si druhou sloku. Jo, protože jsem chtěla, hele, napiš tam odpověď na to, co tam já zpívám a... On si to vymyslel, že tak on angličtinu, on v Austrálii žil, takže umí perfektně. To jo, ale ta australská angličtina je strašná. Jo, hele, čeče, ani já teda anglicky moc neumím, ale když, no stokrát to když, se, když jsem třeba měl mluvit s Jamisonem Youngem, což je Australan taky, no. Který si koupil ve sběrovou nádraží. Když jsi trošku taky. Ty chceš ještě pivo? Nevadí ti to, že no, jsem takhle větší. Já jsem si koupil tu zonku. Já díky moc, pivo lepší, děkuju. Já no. Vím, že si cesty... No, Terampušák z Dobrušky. Jo, ale tak to já mám hrozně... Já miluju tyhle ty... jako malý. A je to rovnácka, tady ti upozorňuji. No to za chvilku se budu dál, to tě taky upozorňuji. A kde si bereš prášky? Až někdy. No já už končím. Já? Já už končím právě, tak to už jsem už. Jo. Si to snižuje účinek, ale lepší tohle než to antibáčevi. Tak na zdraví, Marku. Děkuji ti, že jsi sem pozval. Za chvíli se budu válet na zemi. No, tak vyluxováno tu evidentně. Tak jo, to... tak to je super. Ten Oliver jsem přišel vlastně proč? Jako do Austrálie. Člověče, já ti ani nevím, jestli on tam žil. Myslím, že jo, nějakou dobu. To je Čecho-Australan. Myslím, že nějakou dobu jo. Ale maminka se sem jako vrátila. Maminka, on tam něco, vím, co mi vyprávěl, že mamča jeho tam točila, Dáša Bláhová, že to je jeho mamka. Neznám. Znáš Hra o jablko, určitě znáš tu, taková střelená ženská, krásná ženská, hrozně sympatická. Myslíš ten film od Chytilový? Já myslím, že to je Mencla, ne? Nebo Chytilový? Chytilový, promiň. Mencla tam hraje, už blbnu. Já jsem začíná no, tím, že vidíš, jak se narodí dítě. Ano. Což mi v 17. přišlo docela hrozný. To je hrozný a mně to přijde hrozný teď, protože já nemám děti. No, ty porody, to je strašný. Ale jo, tak to je od tý Chytilový. A tam ona hraje hlavní roli. Nicméně ona v té Austrálii nějak žila, točila tam nějaký seriál, neříkala. Takže ona tady žila. Ona tam utekla.
A takže no, v té době tam musela zrovna ten film. Ten film, já jsem ho viděl někdy v 83. myslím, nebo druhý. No. A právě, že, no takže tam nějakou dobu žil a mám dojem, jestli hele v 8-9, to bych kecala, ale pak se s tím vrátili a že tady s mamkou a tatínek žije tam v Austrálii pořád. Oni se myslím rozvedli. To byl Čech taky, jo? Myslím, že tatínek je Australan. Ale fakt nevím, jo, to zase jako plácám možná nesmysly. Já jsem si právě říkal, že bych ho taky někdy třeba zkusil pozvat, ale... Určitě, hele, jestli, ale jako já bych mu... On asi nehraje, mi to připadá. No, já ti něco řeknu, jo. Oliver, nezlob se. Ale já si myslím, že má strašný talent, ale Oliver nemá, je podle mě v sobě takový to, že by to musíš mu jako ho podpořit, musíš mu říct, Oliver je prostě, ale on je skvělý, on opravdu je skvělý, má hrozný potenciál a i kolikrát já jsem říkala, hele, prostě děláme nějaký duet, což je pravda, taky, že se mu Leka slíbila, ještě, že na tu novou desku, i třeba v češtině, jo. Jo, hele, dlouho jsme se neviděli, ale vlastně jsme přátelé, jako jo, takže já jsem mu říkala, hele, ty s tím něco dělej, ty seš fakt šikovný, ale asi nemá v sobě ten tah, jako že by, víš, že bych chtěl v tom tak jako pokračovat. Prostě spadl řetěz, prostě vydal desku, nic se nestalo, tak prostě... Jo, musím teda říct, že Oliver byl vždycky srandovní, že říkal, a to se mi zase jako líbí, že má to sebevědomí. A on říkal, do prdele, já jsem dobrý a já teda jako chci, aby mě objevili, jo, tak jako trošku takhle mluvil. Ale on jako si myslím, že kdyby se trošku snažil, tak by fakt měl úspěch. No ale jak by si představovala to snažení, jo? Já nevím, to je pravda, no. Co by měl dělat? Tak minimálně zná pár lidí, takhle, on teďka dělá nějakou práci, myslím, že i jako organizuje nějaké koncerty zahraničních interpretů, což je skvělý, takže ty kontakty jako na ty festivaly třeba má, jo, takže už to je dobrý start, jo. A určitě víc hrát, tak sami asi ví... Asi rezignoval prostě do toho. Asi rezignoval, ale má asi dobrou práci, ale je to škoda. Zkrátka. Myslím si, že to je škoda. Takových, když třeba takových, to nechce, no. Takovýhle rezignovaných umělců je mraky, jo. Známe, víme. Přesně tak. Některý právě třeba, jsem právě některý ty muzikanty, co hráli na tom prořezu, tak, ne, prořezu, na tom akustickém řezu, tak vlastně někteří, no párkrát jsem se setkal jako, nebo pár, no opravdu jenom párkrát, to znamená dvakrát. Protože pár jsou dva, že jo, takže dvakrát jsem se prostě opravdu, jak jsem ti říkal hospodě, že mi vlastně odpověděli, že je ta hudba tak zklamala, že vlastně se o tom nechtějí ani bavit. Že se, to je zajímavý, až, že někdo až takhle jako zahořkne, ale víš co, ono to je, samozřejmě tak... těžko se přijímá ten jako neúspěch, nebo, ale jak jsem ti říkal, jak jsme se bavili před chvíli, že vlastně to teďka řekl někde Rudy Linka a ty mě hrozně bylo to sympatický, jo. On vlastně říkal, jako tam primárně to děláte, že vás to fakt baví a jako duševně naplňuje. A to, že ten úspěch přijde, to je až druhotná jako věc. Jo. Samozřejmě chápu, že furt, když se snažíš a nic, tak je to jako trošku demotivace, jasně, ale je, musíš to vydržet. Jo. Otázka je taky, co by mělo být to něco, víš, jako když, jako myslím tím jako tu druhou stranu toho nic, co by to, co si po tím jako lidi vlastně představují? Jestli to znamená, že budeš mít, že ti budou chodit teda konečně nějaký peníze z rádií, že teda nějaký člověk se rozhodne, nebo co si po tím jako představit? Nebo že budeš jezdit na městský slavnosti a hrát tam prostě pro... No, což pro, taky pro, není žádná pro sranda. Je to docela jako podle mě těžký řemeslo, ale to si nestěžu. Hele, ono to je na jednu stranu. Já upřímně si myslím, samozřejmě nejhezčí, a to si myslím, že ti řekne hodně umělců nebo jako muzikantů a umělců obecně, nejhezčí je to tvoření, ta tvorba, jo, ten vývoj, ta tvorba, ty sám jsi vlastně překvapený, co z toho třeba vznikne, ať už u obrazu, sochy, hudby, to, ale jakože se to třeba podaří a vlastně nakonec to ježdění po těch, jako harcuji se někde vlastně na kulturáku, teď tam ty lidi, že jo, to ani nezajímá, jako některý, jo. Tak to vlastně není žádná zábava, jo. Ale zároveň, pokud ti pak jednou za 6 koncertů za tobou někdo přijde a řekne ti, hele, mě to jako zasáhlo nějaká babička, ať už babička nebo to, tak tě to vždycky potěší a říkáš si, hele, má to smysl. Jasně, zní to jako kliše, ale prostě je to tak. Jo, nebo... Je to tak, no. Dobrá stavu. Jo, to je pravda, jo. A tak sledovanost to má jedině v tom případě, že pro tu sledovanost něco uděláš. To znamená, že si musíš něco zaplatit. A to je reklama, nebo ti musí pomoct nějaký větší médium, který už je zaběhlý. To znamená nějaký hudební portál, nějaký časopis,
nějaký nějaký rádio prostě a to je to, o čem jsme se bavili, že to třeba tomu Glikovi nebo komukoliv jako nějak nepřichází prostě. Nebo, jasně. A nebo to přijde jenom občas, jako mi to přijde, že, že občas třeba se nějaký ty hudební, že těch serverů třeba v Čechách hudební, který dávají zprávy o hudbě a o nových klipech a něco, tak jako občas, když na to nahlídnu, tak mám pocit, jako kdyby byly všechny přes kopírák. Ano. Za prvý a za druhý se tam furt točí ty samý umělci. A ty samý umělci, nevím. V čem to nevím, je? V čem to je, nevím. Já to nechám. Proč jako nebádají houběji ve studni, ale to musí vědět oni, jestli to kvůli tomu, aby byli oblepený reklamama. Protože když budou mít na titulce činasky samozřejmě, tak mají záruku, že už... Že Wüstenrot si tam dá prostě reklamu a bude jim tam svítit výhodný úrok od Wüstenrot, protože pod tím je hlavní prostě headline zpráva, že činasky vydali svůj 65. single, který produkoval výborný novozelandský producent, který produkoval Bruce Springsteena a jeho afrického předního populárního zpěváka, na jehož jméno se teď nespomenu. Já taky no. Ale tohle... Já můžeš, protože jsem se ho vymyslela, ale... Jo, vidíš, a tady právě to je to, že já bych tě to uvěřila a... Fakt? No, protože to nevím, že jo? Já vím. Já ani nevím, jestli jim to produkoval nějaký novozelandský producent. No. Je tohle dost možný, že oni se tím jako některý, jo, že zvohání, že prostě má nějakýho to... No musí trošku změnit jasně, charakter těch tiskových zpráv, že jo? Jasně. Ale točej se tam furt, já, tohle mě trošku jako mrzí v tom, že hele, to já jsem kolikrát na tím přemýšlela, kdyby se mi poštěstilo a měla bych tu výhodu, že můžu takhle jako psát do takovýhleho časáku, jakože jako, bych jak fakt dávala jako šanci tím opravdu tím jako dobrým, ale dobrým, protože jako co je nezávislých umělců a je to jako špatný, jo? To, to není, že ono i v tom... Vem si jenom, tohle z toho, jo. D.I.O. Udělejme si to sami. Tak máš tady, je tady 6 nahrávek, jo. No. Kdo z nich jako vydržel, nebo se z toho něco stalo, jo? Tak je tady High Five, jo, ty, hrajou. Ty se snaží, ty hrajou, snaží se, ale taky vlastně mám pocit, že jim to mediálně moc nefunguje. Jasně. Pak je tady Quiet. Kuba, no, ten má Out of Silence, to se mně líbí. To zaniklo už. Aha, škoda. To už se to, ty natočili desku a rozpadli se. To je škoda. Jo? Potom je Lemonade Joe, to je rakouská kapela, takže to můžeme hodnotit. Pak je tady nějaký Jason Helikoptér, je to možná? Aha, ano, je to správně. No, o tom jsem někdy třeba neslyšel, jo. Jo, ani v té době. Pak už taky ne. Znáš ho? Ne, právě že ne. Pak je tady Vivian Shadow, ty byl jeden čas, rok se o nich mluvilo, možná dva. Jo. A pak je tady Oliver McGillick z Vicky. Jo. Takže vy vlastně tady z toho můžeme říct, že tři kapely, dejme tomu, nerezignovaly a stále jedou aspoň ten svůj underground, ano. To znamená, že udělají jednou za rok nebo za dva koncert v Praze, na který jim přijde těch 50 lidí, ale nikdy si od nich nic nepřečteš ani na music serveru, ani na e-reportu, ani, já si nemůžu music, nevím, teď přesně ono jich je víc, těch jasně. Music web a nevím co, hudební knihovna, blábla. Tam jsou fajn, hudební knihovna mě docela jasný, jako z těch jako komerčnějších nebo takových známějších serverů. Mně docela přijdou to, ale bylo mi k tomu pomoženo, jo. To já, kdybych tam napsala sama, tak jako mě řeknou, hele, tebe nikdo nezná. Zdárek. Nikdo ani neřeknou. Tam se rovnou mažou. A nebo nenapíšou. Ty zprávy se rovnou mažou, podle mě. A nebo to spadne do spamu. Do spamu. Zase nějaká, to je složka, zase nějaká debilní kapa. Mažu, dělí, okamžitě. Ne, tak možná, že těch kapel je opravdu jako mraky, že? Hele, já nevím. Když se podíváš na Benzónu, kolik je tam kapel, tak to jsou desítky tisíc. Jako, jasně, je to tak. Je to tak, ale furt si stojím za tím, že málo kdo je z nich fakt dobré, jo. Já si to myslím. Má to si třeba myslet právě na těch serverech taky. Proto je neakceptuju. Ale to je jako škoda, no. No je to škoda. A tak vraťme se teď k tobě, takže... Jo, La Petite Femme, dávala jsi to třeba, zkoušela jsi to třeba prosadit do nějaký hudební televize? Mám nevím, že jsem psala na očko, ale člověče, na očko jsem psala několikrát. I dokonce přes vlastně Láďu Bělinu, který říkal, Vicky, dám ti nějaký na ně kontakt, což je právě z High Five, že oni je tam hrajou.
A vůbec mě ne... Ačkoliv, a to ještě si, hele, pamatuju, že byl nějaký rozhovor s tím klukem, co tam dělá jako produkčního nebo já nevím co. Hmm. A říkal, my každému odpovíme, každému. Nikdy mě neodepsali, vůbec jako nic. Hmm. Každopádně zrovna toho Aptifam, tam ten Benzo, musím říct, že Benzo mě vždycky jako docela podpořili. A to mě hrozně potěšilo, protože tam jsem nemusela, jako, ne nemusela, říkám blbě. Neudělala jsem nic, jako ze svý inovací, protože jsem to tam flákla, ten klip, a oni si to vybrali vždycky do takového toho, to, tak a skoro okolností, jako to Laptifa má nejvíc chlídnutí, ale jako nejvíc, no tak má to 10 000, což je pro mě jako velký úspěch, protože já jako mám vždycky kolem 1000, že jsem jako ráda za to. Jo. No to je takové to šíření přeznámí jenom. No jasně, takže ano, přesně tak. Takže to mě docela potěšilo, takže tím oni právě to nějak tam jako podpořili, tak tož mě udělali radost. Jo. Jako sami od sebe. Jo. Sami od sebe a i několikrát, a to, ono to zní, já strašně nerada jako mluvím o sebe jako v nějakých superlativ, jako, protože člověk na sebe nemá jako objektivní vlastně názor. Nemáš. Já vlastně vůbec nevím, já bych se asi neposlouchala, kdybych jako měla, jo. Já radši, kdybych si měla vybrat. Hele, ještě takhle, poslouchala bych Dno, což je ta... Vím, druhý projekt, to možná pak se tam dostaneme k tomu, nebo dostanem, ne, to je jedno, ale tak to možná jo, protože to je jako nasraný, je to jako hodně alternativní a může se tam vymlátit, ale tady to asi ne, to radši si poslechnu někoho jako jiný, než, ale někdy musím říct, a to si myslím, že není jako špatný, že člověk asi si řekne, hele, tahle píseň, docela to je dobrý, docela se mi to třeba povedlo, jo, nebo máš nějakou sebereflexi, ale u některých si říkám, Ježiši Kriste, co to je. V tomhle asi nejsi sama, protože já si pamatuju, jednou jsme, ještě David Pomahač z Kešlovsky, tak on měl kdysi takovou kavárnu na Starém Městě, možná si to pamatuješ. Já si to pamatuju. Zlatýho prstenu. Ano. A ano, vím, že jsem tam jednou za ním přišel a tam byly nějaký holky v té kavárně, ta obsluha, vždycky tam pouštěli nějakou muziku. A oni tam právě, my jsme tam zrovna seděli nějak u stolku, a oni tam pustili zrovna ty Kešlovsky nějaký, ano. A on mi říká, holky, vypněte to. Já to jako rád zpívám, ale prostě nedá to poslouchat. Jo, jo, já věřím, no. Ale protože ještě ti to... Je to zvláštní, já mám teda podobný pocit. Já taky. Ale vlastně, tak nevím, jako, jestli je to jako dobře nebo špatně, ale... Taky nevím. Nejseš v tom sama, evidentně, jo. No, to je těžký, že jo, zapí se hodnotit. A za druhý, tak někdo je přesvědčený naprosto o sobě, že je jako geniální, což vlastně není špatný, oni ty lidi s tímhle sebevědomím pak mají ten úspěch někdy, jo, ne po každý, jo. Mě teda ta neskromnost nebe ty štve, ale tohle asi není už jako s tou skromností vlastně nesouvisí, to je o nějakým jako zdravém asi sebevědomí, někdo ho má až nezdravý samozřejmě, ale asi není špatný občas o té své věci vlastně říct, že to je docela dobrý, že jako to asi sám znáš, že máš z toho dobrý pocit, jo. Že se ti to třeba, a hlavně to ukáže čas, že když se to pak pustíš po nějaký době a zjistíš, to spíš, no, Kriste, tam odstup je důležité. Kriste, to jsem to tam kdákal za krávoviny. Někde je to dobrý, no. A teď mě tak napadlo vlastně, a zaujal tě vlastně někdo třeba z toho, co je mainstreamově prosazovanýho třeba těma velkýma labelama, který jediný mají prachy na to, aby prostě ti zprodukovali desku a vlastně vyslali tě k těm rádium, protože mají asi pravděpodobně nějaký svoje holporty nebo mají nějaký mezi svou finanční dohody, já nevím, já tomu nerozumím. Já taky ne. Ale působí to tak na mě, ale to je jedno. A prostě tak by mě zajímalo, zaujalo tě nebo zasáhlo tě někdy něco z té produkce třeba těch, teď už jsou tady vlastně nadnárodní giganti, že jo, který mají vždycky českou pobočku a ty občas někoho vyberou takhle sem tam a vlastně ho udělají svým způsobem. Všiml jsem si, že to jsou opravdu jako produkty. Já nevím, třeba když si vezmu z mýho úhlu pohledu, takhle na mě třeba působí Jelen, nebo což jsem musel dlouho zjišťovat, vlastně, protože jsem o nich někdy samozřejmě předtím neslyšel a zjistil jsem, že to je nějaký fenomén, protože byli všude, tak jsem si nakonec našel a zjistil jsem, že to jsou opravdu velmi sledovaná kapela. A zní to jako taková ta britská kapela, něco And Sons. Jo, já vím, ale ano, vím, takový klučík a má takový hlas, jako když mluví kliček na nos. A v něj jako vždycky hodně jede na hraje na ten kopák. Ano, to je další nevýhoda, no, mimochodem, jo, víš, co jsem si pak dělal za první volho, no, za druhý době si představit. Ne, ale tak jako, chci říct, jestli tě z těchto produktů jako něco zasáhlo, nebo říkejme tomu produkty.
To je zajímavá otázka. Já neustále jako, nebo když se něco hledáš, takhle... Hledáš nebo nehledáš? Hele, řeknu ti to takhle. Z té opravdu velký jako z té komerce, musím říct, jako moje uznání má každý, kdo něco dokázal. Jo. Myslím si, že i tyhle ty jako hvězdičky, co někde vytáhly a udělali z nich, jako za prvý byly pracovitý, což se jim nesmí jako odepřít. Ona i ta Lucka Vondráčková, který se všichni jako smějou, no nesmějou, někdo jí poslouchal, ona byla druhá ve Slaví Krubá, nevím co, což vypovídá o našem vkusu českým, jo. Ale to je jedno. Ale prostě na druhou stranu je to strašně třeba pracovitý interpret. Vůbec mě nebere, jasně, bude mě, to je jasný, ale přemýšlím, líbila se mi jedna písnička od té Leny, taková nějaká Lover se to jmenovalo, to bylo na šláplík, to mě docela bavilo. Jinak s tý jako komerční... A baví tě ono jako obecně? Zajímá tě to? Pouštíš si doma? Myslím, že to je dobře zprodukovaný, je to vlastně kvalitní asi pop, nebo asi. No, já to neposlouchám, ale říkám, tohle jedna písně mě zaujala, jinak mě to moc nebere. Ještě byla taková jedna... písničkářka, když teda mluvíme, budeme mluvit asi spíš o písničkářkách, že? Dobře, no, asi, že to k tomu mě, je to blížší, jako, ale tak jako i klině obecně. Ale musím říct, jako kdo mě nikdy neštval nějaká vlastně Betty, tím... Betty? Ne, Betty. Betty nezdo... Ne, Debbie. No, to mě nebaví. Hele, řeknu ti to takhle. Ta holka, jako... to se, jako je krásná, má krásný hlas, má výbornou angličtinu, ale ty písničky mě nuděj. Tam není žádnej, jako, není tam nic navíc, jo. Je to takový vlastně plit. Já to nechci nebaví mě pocit, to. Máš pocit, že posloucháš západní pop, který je pouze nějakým způsobem přešrotovaný do českého prostředí třeba? No, je to zapad... Že používá maníry, vlastně, které jsou teď populární. Určitě se drží to trendu. Tenhle, tady, jako, nechci jako říct, jako nebo ona, nevím, jo. Třeba nevím, má jinou myslím. Představu. Třeba má ta holka, já ji osobně neznám, takže třeba bych chtěla dělat nějaký jako dobrý písně. Mně se prostě ty písničky, mě to nebaví, jo. Ale to je můj subjektivní názor. Třeba někoho to baví, já tohle nemůžu soudit. Vlastně, co si jako tak pamatuju, měla jeden hit, který byl podobný nějaký písničce, co jsem znal. V pořádku, může to tak být, je nějaký třeba model, který funguje, oni to předělá. Jako říkám, ale jednu, jo. A tím to jako končí, jo. Pak třeba, jo, docela, jako, kdo mě je sympatický a velký profik, podle mě je Eva Farná, která fakt od 14 let, jako to je podle mě dřív, já tu holku neznám, nevím o ní nic, je mi sympatická, písničky, měla pár hitů, myslím si, že fakt hitů, který, nevím, kdo jí to píše, ty písně, jestli to, dokonce jsem slyšela snad, že to je z nějaký Eurobanky, já nevím, jo, jako nějaký banky, jako těch písní, ale dobrý, jako, dejme tomu, jo, je to jako komerce, prase, jasně víme, ale tak jako komerce, víš co, vem si na druhou stranu, tamhle vyhrabali Nirvánu, který prostě vlastně byli strašně komerční, ale dělali jako nekomerční věci, jo, takže to se takhle nedá brát. Na druhou stranu ta Eva Farná, jako třeba tam je docela, jako je sympatická, hele, a jinak, já jako se přiznám, mě tady nikdo nebaví. Možná nějaký, jako docela sranda, ten kapitán Demo, který, ten Burian, že on vlastně, to byl docela sranda, on někde napsal na Facebooku, já vlastně po těch 25 letech mě konečně dám rádu, ale protože si z toho udělal jako srandu, jo. A teď jo, to dělá jako to... Trošku jo. Tam mám podezření, že taky tím, že v rádiu dělá, tak... Jo, hele, já nevím, fakt nevím, jo. Já jsem v tom má asi moc důvěři, nebo důvěřivá. Jo, prostě zase... Asi jo, ale... Nevím, no, moc mě tady ty kapely nebavěj a abych pravdu říkal, i když se jako rozpomenu, tak stejně jsou to, když už někdo docela ujde, tak je to někdo, kdo prostě není známý vůbec, jo, ale vůbec třeba, jo, anebo někdo, kdo píše skvělý texty, Marek Rusil třeba, a to teď tady neříkám, že to, ale já opravdu ty tvoje texty jsou super. A krásný písně, ale zase jako navazu, jak jsme se před chvíli bavili, ne na kameře, Že vlastně jako já mám pocit, že ty lidi nechtějí nad tím textem jako vůbec přemýšlet, že nechtějí přemýšlet, jo. Většina lidí, jsou spoustu lidí, který hudba zajímá, muzika, chtějí jako něco jako víc než nějaký jako kulisy v autě nebo, jo, ale nevím, mám, to je trošku smutný. Ale je třeba to nevzdávat a doufat v to, že můžeš je nějak inspirovat, bo několikrát ty lidi nemusí být intoši, aby jako poznali, co je dobrý, jo, takže... Je to
No to je to prostě taková zvláštní. Já tě dole upivo a zároveň si trošku taky ještě taky nalejlo. Tak si nalej sobě. Já jsem si tady koupil tu limonádu, co jsem ti řekl. Začal mi to, že jsem koupil jenom 3 piva teda. Nezlobíš. Tak já ti dám míň, jo, sobě to, víc. S tou zonkou, tohle. Si pak budu na cestu. Ještě skočím. Ne, ten Brunanský, vej, když takhle to. Máme vrátil mi za to, že... To vždycky v Češi ne, bali všechno do tašek, hele. Tak prčo. No, takže... Takže z těch takže, českých takže, moc. Takže nic moc neposloucháš, to je zvláštní. Z českých ne, jo. A ještě jsem zaregistroval, hodně jo, se pozor. Píše o nějaký barboře. Mucha, jsou dobrý. Barboře, mucha tě baví, jo. Hmm? Docela jo, mně to přijde docela takovej. Máš pocit, jako, že to je pravdivý, nebo... Mě trošku vadí, je teda ne. Trošku, povídej. Mě vlastně... Já jsem se zastavil u druhý, no, a jednou jsem viděl nějaký živý záznam, kde si hraje Kyšperské z květů. Přišlo mi to brutálně... Jako debil. Nejenom, že to, jak to chtěla říct, ale vlastně mi to přišlo hrozně jak dva amatéři prostě. Opravdu. Ale tím, že ona štěkala prostě ty lidi, jako kdyby chtěli hrozně moc slyšet vulgarity, jako kdyby... Až jako laciný, jako, že jim to, já nevím, jestli to je laciný, nebo jestli ona to má opravdu ze srdce, že prostě má pocit, že to takhle musí říkat. Mm-hmm. Ale evidentně to zafungovalo, protože všichni vlastně interpreti, nebo všichni muzikanti, kteří začali používat tenhle ten vulgární systém, to je můj pocit. Ano, jo, že mají úst jako... Já jsem samozřejmě, já taky umím říct jasně. Slovo píča, nebo prostě taky vím, že existuje slovo, prostě můžu jich říct. Já tomu rozumím. To, co říkají prostě děti ve 14, 15 ve vlaku, vždycky mluví úplně brutálně, vulgárně, tak mám pocit, že ty lidi, dřív to bylo zakázané, když někdo řekl slovo prdel v divadelní hře, tak se prostě mohli strhat všichni. Ale ono to funguje furt. To je paradoxní v době, kdy skutečně vulgarita je všude, v televizi, není to zakázané. Není vlastně na to žádná nějaká moc velká, není na to vlastně žádná regulace, jo, nebo něco, regulace nechceme, že jo, to je jasný. Ale tak mám pocit, jako, že ty lidi, který si pohrávají s tou vulgaritou, že to těm lidem jako imponuje nějakým způsobem. Ne, teď nemluvím o úspěchu. Zapomeň na to, že v našem státě jsou lidi hrozně rádi vydávají. Líbí se mi třeba, jak s tím umí s tím zacházet třeba Xavier Balmaxa, ten mi připadá, jo. Že ten to umí vybalancovat. To je chytrý, totiž. A mi to chytrý, ale je třeba u Muchy mi to chytrá vulgarita. U Muchy mi to nepřipadá vůbec chytrý, jo. Ale samozřejmě nechci se navážet do někoho, jasně, koho neznám. Neznám příčinu, možná jasně. Měla blbý působí dětství, se tak na tebe. Ale takhle to na mě působí a vidím, že skutečně jim to baští prostě půlka republiky, půlka... Prostě všichni mucha, ale evidentně to zasáhlo i tebe, takže ale asi já slyšela je můj jako dojem může být naprosto špatný, protože ne, jsem schopný si pustit disku. Hele, to já jsem slyšela 3 písně a ty 3 písně, které... Mně to vlastně přišlo docela dobrý, jo. No. A říkala jsem si, ale... A slyšela jsi desku nebo živák? Singly v rádiu, někdy úplně jedno bylo snad na YouTube klip. Jo, a otázkou je, jak bych na to pohlížela, když by to byl živák. Měla bys takhle zpívat? Hele, já bych to dělat nechtěla, takhle. Takže, ty máš asi jo. Ty máš třeba projekt, asi který se jmenuje Dno, že jo? Jo. Ale taková sranda. Tam, ale, no, sranda. Ale sranda, takhle, povídej. Já si myslím, že to není úplná sranda, že to seš je možná taková ta normální, taková ta pravá, že jo? Nezabalená, ale taky tam máš, taky tam není touha prostě tam ty čuráky jako dávat. To jsem si řekla, že touto cestou nechci jít. Ale přesto je tam vulgarita, je tam vulgárnost. Je to kontroverzní v tom, že asi, hele, já mám dojem, nejsem si teďka jistá, to bych musela jako víc zamyslet. A to bolí, to jsme si dneska řekli, to bolí. Ne, že snad tam, jako z prostý slova, to, já jsem si to sama řekla, jako, že to nechci, jo. Chci jako možná něčím trošku provokovat. Chci provokovat, jo, to taky ne, ale ani bych neřekla, že jako to je bez obalu nějaký, že jako moje nějaký pravý já. Spíš je to mý druhý já, jo, prostě ten balans, tady to je, teda jsou ty romantický, jestli to takhle můžu říct písně. Jo, a tohle je zase trošku jako ta druhá stránka, kde já se jako vyřádím vlastně textově. A to se jmenuje DNO? Nebo to je dno, opravdu dno, jako totální. A když to píše, když je to napsaný písmem? Tak je to dno. Je
to dohromady takhle psaný? Je to dohromady. Jsem dneska hledal na benzovu, našel jsem to. Jo, je to dohromady, víš proč? Asi protože my jsme tam museli udělat odrážky, nebo takový ty odrážky. To jsem tam protože dával. Je ještě jedno dno a to je nějaký hardcore někde z Moravy. To jsou taky ty jsou skvělý, jako my jsme tak, my furt jako myslím se to vyvíjí, jo, ale... Říkám, a to je to... nějaká elektronika s hlasem teda. Elektronika a do toho, my tomu říkáme, jsme si dělali snad dobře, rap to není, já nemám ten hlas rapovej, ale je to, my jsme... No mluvíš tam prostě. No hele, elektrošanzon, jo, my jsme to nazvali, a oni už to berou, už to píšou. A máš tam nějaký odezvy? Jo, mám. To je zajímavý, že to dno víc chtějí koncerty než u mě, jako u toho, u těch písniček. U Horákový, protože... Já nevím, hele, za prvý, lidi, jo, rozumíš, ty tam je rebeat, oni chtějí tancovat, jo. Ale to mě jedno, jako já to nedělám kvůli tomu. Pro mě je to sranda v tom, nebo hele, jak jsi říkal, je to trošku sranda, trošku ne, jako já, vlastně ten Luděk, s kterým to dělám, tak on mi říká, ale jako já to chci srandu, já říkám, ale počkej, ale ona to není jako sranda někde, já to myslím naprosto jako vážně, jo. Ale je pravda, že ty koncerty jsou uvolněný, tam prostě můžu tancovat, jo, což já jsem vždycky chtěla. Takže to není jenom internetový projekt? To je fakt takhle ne, hraje? My hraje, no. Marku, musím tě pozvat na koncert. Pošlu ti odkaz. Právě, a měli jsme víc koncertů za poslední dva roky, než já mám sama se sebou, jo. Jako s tou Horákovou. Já a Horák. Tak vidíš, že opravdu jako nějaká postvulgarita prostě funguje. No, asi jo. A nebo i, víš co, ono taky možná to je tím, že co je trend, jo. Teď jako, nebo trend, jako elektronická muzika už jede nějakou dobu. Ale přece jenom, přesně tak, přece jenom, jako asi to je pro ně jako... Já nevím, v čem to je, jo. Ale říkají, no tak prostě koncert a najednou chcete hrát tady, sami se nám jako ozvali. Teď jsme hráli někde ve FAMU s mimochodem, hráli jsme na Pontonu, to je teda pravda, že to jsem poprosila Karla Buráka, který to pořádá, jestli bychom tam mohli hrát, on že jo, a hráli jsme tam, to jsem teda ráda, to bylo skvělý. To bylo zrušení, ne? Dvakrát se to zrušilo kvůli počasí, protože jsme řekli, ty vole, hrajem, i když bude bouřka, jo, jsme měli silný keci, pak se spustili z kroupy a nehráli jsme zase, ne, po třetí jsme hráli už, ale hrála tam s náma kapela, kluci dva, bezvadný, ale to je jako to, a najednou zíráš, a teď jako, to teď neodkazu na to dno, ale jako super hráli jsme tam, bylo to bezvadný, ale najednou vidíš, prdele, že tam jsou umělci, který prostě fakt to šlape jako prase, že s prominutím Vladimír, hele, čest Vladimírovi, ten se to vydřel, v pořádku, je to milej kluk, je mi jako super, super. Myslíš toho Vladimíra, jak má tu Vladimír 518 z PSH, jo. Já jsem chtěl říct 815, tak bude to 518. To ale já, to je jedno. Každopádně, to tyhle ty kluci, prostě tyhle, ty můžou strčit do kasy, jako výborný frázování, geniální texty, přednes show, všechno, a najednou si říká, prdele, kde já tady jako žiju, v zemi, kde oni. Já, hele, ve Francii, že zase odboču, tam třeba to tenkrát právě, že Nová Kaledonie nebo Tahiti mě říkal, hele, tady máme takový program, že každý půl rok oni dávají šanci novým umělcům a jako... podporuje nějakou dobu finančně, jako ten stát, ministerstvo kultury, a potom už to záleží na nich, jo. Ale minimálně jim pomůžou do začátku, jo. Ale to je zajímavý, že to říkáš, protože o tom mluvil Vráťa, který, Vráťa Hubička, ahoj, ten, co sedí vedle a hraje na basu, teďka zkouší stupnice, tak a který díky němuž vlastně tenhle ten pořad jako vzniká, jen tak mimochodem, tak vlastně on mluvil s nějakým Francouzem taky, který byl písnička, byl to nějaký písničkář, obyčejně něco a la my, jo, jako a la blend. A říkal, že prostě taky, že má nějakou subvenci snad, mám, jestli si to dobře pamatuju, nevím, jestli to říkal dobře Vrátil, ale že taky dostávají nějakou subvenci, ale že prostě tím je asi, taky ten trh je tam to samozřejmě někde jinde, jo, je to obrovská země, ale že třeba prostě lidi, z tohohle singer-songwriterského prostředí, či písničkáři, kteří mají kapelu, která hraje něco, nějakou fúzi mezi folkem, rockem a amerikánou a jazzem a nevím popem. Takže tam není problém jako se s tím jako živět, že prostě ty koncerty uživějí. To je skvělý. Ale taky to nejsou asi lidi, o kterých se píše v nějakých, nějakých těch nejsledovanějších médiích. Ale nějakým způsobem, a mám pocit taky, že mluvil, že tam je nějaká subvence, že taky dostává nějakou podporu od státu. Jo, jo, mě to takhle ten Sebastian říkal. To mají třeba na Islandu, co já vím, jako vím, že třeba... To je skvělý, já si myslím, že tohle je skvělý. Bože. Ale tady to nějak jako asi není, nevím, nikdo to nemá jako čas sledovat, vznikl nějaký check, soundcheck, že jo, znáš to?
Soundcheck. A to je zvuková zkouška. Ale ono je to sound.cz. Aha, tak to neznám. No, neznáš to? Ne. To mi musíš poslat. To státní organizace, která vznikla u divadelního ústavu, která takzvaně podporuje českou scénu. A jako pomáhá, jako mají tam nějaký výzvy, to znamená, já nevím, ty si můžeš... Ale je s tím hrozná byrokracie, já jsem na to koukal, protože... tam třeba můžeš udělat výměnný koncert se zahraničním umělcem, to znamená... Aha. A oni ti na to garantují 20 tisíc, ale musíš tam prostě vyplnit milion kolonek. Můžeš to udělat se Slovákem, s Němcem, s Rakušákem, to je jedno. Jo. A taky jsem si s tím pohrával, protože máme v Hamburku prostě zpřízněnou písničkářku, která zpívala tady, my jsme zpívali tam. Neznáš jí. Dával jsi to někdy jako na... Jo, byla na akustickém řezu. Ano. Říká si Kyoka Unika, jo. Ona to je vymyšlený jméno, jinak se jmenuje Ines. Ines Biedermanová. A má prostě umělecký jméno Kyoka Unika, což zní japonsko-chorvatsky. To jo. Ale zpívá anglicky, má docela zajímavý posaz, má zajímavou barvu. Ano. Ale taky se jí tam nedaří, jako taky zpívá, dělá učitelku zpěvu. Ale tak jsem si říkal dělat si jako výměnný koncert, ale pak když jsem zjistil, co to všechno obnáší, jo, to, ta byrokracie okolo toho, že musíš napsat, kolik přišlo lidí na koncert, nebo kolik očekáváš návštěvnost, kolik očekáváš návštěvnost, nebo jak mám vidět, kolik přijde lidí. To je strašný, zaručuj, prosím tě, Viktorko, až budete tady hrát, já bych potřeba, abys mě zaručila, že přijde 100 lidí, jasně, já jdu nutím. To je úplně bizar, vždycky ty kluby někdy. A kolik tak na vás přijde lidí? No to je strašný. To vidět. To je strašný. Kolik pro to uděláte práce? Asi zřejmě mám vždycky jako chuť napsat, ale já jako nevím, no. Jako prostě, jo, tak to znám. Vždycky lidi chodí buď jenom na diskotéku, protože se chtějí seznámit, že jo. No a... To je pravda, no. Pojmuju to. No mě bylo řečeno od nejmenovaného producenta, nebudem ho jmenovat, ale řeknu jenom, že dělá Debbie a Jeleny. Jo, jo, jo. A jeho jméno je jedna část těla. Já vím. Každopádně tak ten mi řekl před týdnem, hele, ale to ti musím říct, jo, to bude prdel, protože já jsem ráda, že to se to točí. Já jsem se na tohle těšila, až to tam, že to tam budu muset. Já jsem si právě teďka jsem odklonila jako ten, to téma. Bylo mi řečeno, a to jsem, ale hele, já, jako ty víš, že já jsem ti říkala, že za každou půjčku si jako mám slušně, ale tohle mě nasralo. Jsem přišla domů, říkám si, tak to je zajímavý, to mi ještě nikdo neřekl. Musím dělat, aby to zaujalo, jo. Tak bych měla jako dělat, samozřejmě často hrát v nějakém jednom místě, to beru v Praze a Betře. A jak tam ty lidi nalákat, že jo, pozor, že bych dělala nějaký stand-upy, jako jo, já, tyma. Takže bych říkala něco vtipného, pak bych tak tam za, tak dělala. Dost, no, tak ale... To jo, ale vtipný, to není pokaždý. takže takhle, takže já prostě v mým, no, v mým věku na to prdím, ale já to asi celý, Marku, přehodnotím a za tu dobu, co jsem hrála, to byla všechno blbost a teďka začínám se stand-upem. To ti pomůže k tomu, aby si dostala smlouvu, ne? Abych se dostala do podvědomí lidí, zřejmě, víš, aby tam to byla chodili. Rada. To byla rada. Chtěl mě pomoct, tak tímhle mě... No ne, jako... Stand-upy jsou takové hrozně v kurzu. No ano, asi jo, ale já v kurzu nejsem, takže já právě tohle musím... Ne, hele, to samozřejmě, nechci se stěžovat. Ne, no, že by se jako každý svýho štěstí... Sit down upy, jako kdyby se to nestálo, že by se no to tak nestálo. Já jo, mě už bolej kolena a kačle. Krčle? Krčle taky jo, ale... No, ale ne, hele, to je hnusný. Ono je hnusný říkat, svádět to na druhý, jako termitora, jako pomlouvat to. Samozřejmě, asi kdybych se víc nažila, ale já už jako moc nevím. A říkám si, tak upozornit na sebe jedině tou prací a neustálem to. A buď to vyjde, nebo prostě to nevyjde. No, co jinýho? To třeba vyjde. A třeba ne, a mě to je jedno, hele, já chci mít domeček a zahrádku. Na jednou. No ne, to jsem chtěla vždycky akorát. Chtěla jsem mít určitě turné minimálně po střední Evropě. To jsem ti říkala, jo. Ne. A jo, to bych klidně brala. Ne, to jsi mi neříkala. Hele, to bych klidně brala. A to byl tvůj sen, jo? Sen asi ne. Mně by stačilo, mně by bohatě stačilo. Za prvý sláva, hele, to si podle mě nikdo nevedem představit. Tak jako u nás. Myslím, že tomu si je vysilující. Teda. Za prvý, za druhý, jako by fakt asi není příjemný. Já jsem docela takový, jako že
vlastně jako nejsem exibouš, jo. Vlastně to je všecko jako hraný, když tak, to vemu. Tako, a nemám ráda, kdyby mě někdo poslouchal. Jako. Já samozřejmě, to je moje životní role, hraju celý život, že domů a přijdu a ani než nemuknu. Mluví na tebe jenom pes. Jo, no ten. Ale je teda pravda, že by mě štvalo, kdyby mě pozdávena. Ale to je takový srandovní, jo. Spíš by bylo fajn se tím jako uživit. To by bylo skvělý, to by byla fakt ráda. Já vím, že jsi měla takovou výzvu jeden čas, já si pamatuju, že jsem tě potkal někde na ulici. A to je asi... Jako jsem tam ležela? Ne, ležela jsi nikde. Jsme se potkali někde přece. Uh-huh. A přeci, no to si asi nepamatuješ. Ale vzpomínám si, co jsi tenkrát říkala. Ty jsi tenkrát povídala, že jdeš hrát večer na klavír někam a že jsi se rozhodla, že už se budeš živit jenom hudbou. I kdyby to mělo být jenom prostě hraní na klavír v nějakém baru. A asi jsi měla nějaký rozjednit, že jsi chodila někde na Staré Město, jo, nějaký lunch pro cizince. Já nevím, jak dlouho tě to vydrželo, tohle se přesvědčím. Moc ne. Tak jsem, začalo to 1. ledna a 13. Jako března skončilo. Jako to tě, já ti můžu... To ne. Hele, já vlastně tenhle postoj, jako tohle říkám, hele, ono to nejde, jo. Nejde to, ale... možná to není ani zajímavé. Jako já, je pravda, že nějakou dobu, prostě mý rodiče ze mě byly jako nešťastný právě, protože já jsem neměla jako vůbec na jídlo, já jsem prostě řekla, já budu jenom hrát, jo. Samozřejmě kamarádi, to jsem měla tenkrát spolubydlící, a ona, ty seš líná, ty nechceš pracovat. To není pravda, já prostě chci pracovat, ale chci pracovat na tom, co chci dělat, jo. A podle mě to musíš fakt dělat jako... Na 100%. Samozřejmě dneska, jako živit se, jako to je taková taky věta, živit se něčím musíš, jasně, dobrý, ale furt mám práce takový, abych na tu muziku měla a dělám podřadnou práci. Nedělám někde v kanceláři, kde musím přemýšlet na nějakýma věcma, jo, i by mě třeba bavily kreativní věci, ale já si nechci ten mozek zatěžovat těmahle věcma a radši budu dělat podřadnou práci a radši prostě méně času tam strávím a budu dělat tu muziku. A furt to jako neplatí a to jako... Furt, jo, teda. Hele, hraju. Píšeš. Píšu. To je jediný, co musím zaklepat, je zatím dobrý. Já třeba, když měsíc nic nenapíšu, už si říkám, hele, tyjo, mám tam ještě furt nějaký toto. A to zase jediný, jako, to je asi jako jediný, co si myslím, že je fajn, že docela mi furt něco jako napadá. Jo. A samozřejmě se bojím, kdy přijde den, teda bojím se, kdy přijde den, že třeba už nebudu, jako mě nic nenapadne. No ale to, tak zase můžu už dělat něco jiného. Hele, ale tak evidentně ti to jako, tohle to bylo rok 2011. Ano. A tady v roce 2013. Říkám to dobře, ty jo. Jo, to hele, já vůbec poznámky, ani už nevím, normálně. Ne, to je v pořád, to jsi víc nabušený. Ty tam máš hlavně hrozně malý písmenka, takže to je 2000. Aha, chceš to přečíst. Jize 15. Je to možný? Mm-hmm. To máš s tím Stanou Matouškem a dělala jsi to u Filipa Gemrota, což je nějaký docela skvělý jméno. On to mix a mastering, dělala jsem to doma. Já už doma jedu doma. To máš domové? Všecko. Jo. Jsi koupila prostě drahý mikrofony, jako je tenhle ten třeba? Ještě dražší. Mám mikrofon, který vůbec není drahý a je docela výkonný. Jeden mi myslím dal taťka a jeden mám člověče za 3,5 a vlastně jsem se radila s tím klukem, říkám, ale to je vynikající mikrofon, který odpovídá nějakému zastupitelství, říkám, že jsi dal 3,5. Nahráváš to na ty Vermony, který jsi přinesla sebou. Teda. Samozřejmě. Jo, ale oni nehrajou. To je takový menší detail. Protože tam byly elektrika, ty. Hele. A jo. Co s tím je? Není to v zásuvce. Hele, tohle je takový naučit se milovat. No. Čověče, týhle desce já mám dobrý vztah. Ty jsi měla problém nějaký tenkrát. Ne, to já ne, ale ty lidi, kterým to říkám, oh my. Ještě jsem se tě chtěl vlastně zeptat na jednu takovou záladnou věc. Ano. Proč vlastně jsi tady s tím sraženým tričkem na sobě? Proč nemáš třeba to košili jako dneska? Jsem si asi hrála na mladou a chtěla jsem právě upoutat ne vulgaritou, ale takovou jinou, no vlastně, hele, víš, ani. Je tam nějaká poprhový signál? Hele, není. Je to, mělo to být takový svěží album, barevný a takový trošku prdlý a vůbec, a vlastně, vidíš, není, a fotka, není. Fotku, do prostě fotky tam tě, není vidět. Ne, to ne. A do fotky tě někdo nutil, nebo to je tvoje aranžba? To jsem se fotila sama v obejváku. No má se zapala svíčku. Myslím, že to je přeče z videa, jako šmyklí, nebo jsem se fotila sama. Ani nevím. Já jsem chtěla tohle mít takový, teď to řeknu blbě, a takový svěží jako album. Jo, a vlastně ho mám nejradši za tím, co jsem jako... Jo, že to je jako pop, samozřejmě pop,
ale takový, hele, přímočarý věci, jsou to, není to nic složitýho, jsou to přímočarý texty, přímočarý písničky. Já mám ráda, když ty věci, tě, když to je na první dobrou, máš ať už jakýkoliv muziky, že tě tam něco zaujme. Jo. Nechala se do toho kecat ve smyslu aranží? Vůbec třeba. Ne, tohle mě dělalo, vlastně jsme to dělali s přítelem, tam teda, to je blbá věta, tak... To příteli, ahoj, jak se máš dneska? Díky za... že jsme pomohl s produkcí týhle desky, z části, on, docela z velké části, on právě s ním teďka dělám to dno. A, jo, to je on, jo? Jo, jo, a velice jako šikovnej. A už jste jenom kamarádi teda? Ne, furt spolu jsme. Nesme jako, jako obdobíčka, ale hele, on je jako, on mě rozumí, jo. Jsem pochopil, že jenom se psem totiž. Jo, tak samozřejmě s ním se líbám. Sem se líbám, s ním mám ten intimní život. No a ten jako mentální, intelektuální, to je mám, teda, to ale Vicky, to je dno. Mám to rozdělený, ale nemůžeš mít pod jednoho všechno. Vicky, to je dno. To je dno. To je dno, no samozřejmě. Já žiju tím, co, to, co říkám, to žiju, takže se nemusím dívat, že se to tak jmenuje. Ale no, takže no, ale to, nemá to žádnou podprahovou. Je starý 5 let, jo. Ano. Víš, že to bylo? To je starý 5 let. Jaký byly recenze na to vůbec vlastně? Já nevím, hele, já myslím, že ani nic nevyšlo, že to tenkrát ještě ani mě nikdo jako to nevytáhl. Použila, jako. Použila úplně stejný font, jako mám na Oceanu. Nekecej. To trošku irituje, tady musím říct. Promiň. V pohodě. Ale mimochodem ty tvý obaly jsou krásný a ty texty, hele, ty já text... to furt si to poslouchám, no. Obaly jsou někdy možná lepší než ty desky, no, otázka. To je blbost. To si myslíš ty, ale já ti říkám, že ne. Hele, přehoupneme se dál. Ano. Dno jsme teda jako vlastně, a dno vzniklo kdy? DNO. To už je docela dlouho, taky možná 5 let. Jak vzniklo tohleto? Takže ta, tohleto? Po, jo, úplně ten vlastně... začátek byl jako, úplně ten začátek. A ten přítel tě do toho navezl, abys byla takováhle jako syrová? Ne. Nebo to byla tvoje idea? Moje idea v opilosti, kdy jsem mi pouštěl nějaký, vůbec nepiju, ale když jsme se seznámili a mělo dojít k nějaký intimní jako tý, tak abych jako se nestyděla, tak jsem si k ničemu nedošlo, tak pak došlo na muziku, kde vypustil nějaký elektro tyhle pecky a já říkám, čeče, to bys, tam by se hodil nějaký text, jo. No a takhle to vzniklo, nějakýho šíleného mikrofonu jsem nahrála. A on teda tvoří elektroniku, jo? Jo, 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 dělá elektroniku, podle mě má strašný talent, ale on je hodně introvertní, on vůbec nechtěl s tím vylízt dlouho ven, já jsem ho ukecávala, jo. A myslím si, že a je to super, protože víš co, on si taky, to byl něco jak já ve 20, on si podle mě s tím moc jako nevěřil, že k sobě nemáš ten objektivní názor. Ale potom, když ty koncerty, ty lidi jako docela reagovali, tak to vidělo to nakoplo. Jo, a to já jsem jako ráda, to byl můj vlastně jako záměr, já jsem chtěla, abych mu pomohla v tom, aby viděl, že to je dobrý a neslyšel to jenom ode mě. Jste si vlastně pomohli navzájem trošku. Jo, jo, já doufám, nevím, jestli já jsem mu pomohla, jo. Jaká to tvoje holka, to, co to, dno, to je, co to, dno, je. To dno vyšlo na desce? Teďka chceme, vyjde to, máme spoustu nových věcí. To je jenom na internetu, to je jenom zatím jo, ale chcem teď, jako máme to už napsaný, teďka záleží na mě, jak rychle napíšu texty nějaký a chceme, jako já bych ráda do podzimu, Marku, určitě tě zvu. Hele, tam se válím na zemi a tamcu, konečně se splnil můj sen, rozumíš? Takže, ne, to je stranda taková. Tak jako to ještě víc než stand-up, ne? Už se válíš na zemi. To je pravda, tam jsem splnil. Tam jsi splnila tu radu toho majitele jména části orgánu. Říkáme mu játro. Nic, tohle vypípnete. Ne, jako v pořádku. Hele, on... Já myslím, on je profík a dělá to dobře, akorát si myslím, že já prostě cítím, že bychom se asi neschodli některé. Já si myslím, že 12 terník na to dost stejně nikdy koukat nebude. Já mu to pošlu, ty vole, zvlášť. Ne, nic neposílej. Ne, dobrý, já si dělám. Jsem kamarádi jenom se správnými lidmi. No právě. Hele. A proto já nikdy, ty vole, nebudu slavná. Můžu si ještě dolejt pivo. No nějaký to ale zrychuje, posledně. Hele, já ti doleju, aby já se musím učurat a říct v rádiu, je to... Jasně. No a teďka se dostávám teda k poslednímu albu pravděpodobně. Předposlednímu. Ano. Tohle je předposlední, jo? Předposlední, já ti to pak řeknu. V tom případě poslední asi nemám. Poslední nemáš, Marko, a omlouvám se, že jsem mu nepřinesla. Nep, jsou všichni. Pozor, nep se vyprodali a to je zajímavé. Fakt ne? Ne, opravdu jo, ale je, na, je i na... Náklad byl 200 kusů, jo. Čověče? Asi jo, nebo možná... Jo, nějak tak. Aby jako na koncertech se to... 200 kusů. A samozřejmě jsem jich spoustu rozdala, že jo.
No, ale tak to je standardní fusu. A mrzí mě, já ti to pošlu. Hele, a... Ale si, že budeš mít nosič. Vicky tam, to je takový, tam je k tomuhle videoklip, jak tam tančíš. Jak ano. Tam tančíš na těch, mm-hmm. na těch divadelních... Prkne. Co znamená jí svět? Ne, neprkeně na prknech. A ty seš vzdělán v nějakém takovém pohybu? Nebo já kdo jsem tě dirigoval? Nikdo. To bylo pust kameru, vypni kameru. Ale Marko... ale... Já jsem chtěla být tanečnice původně, víš? A já jsem se nedostala, na Dánském centrum, což je scénický tanec. Tak jsem šla pak na gympl, ale mě ten tanec vlastně, když, abych pravdu řekla, jako baví jako nejvíc. Nebo bavil, teď už. A to je vlastně, že dělám hudbu, to je náhoda. Jo. Ale kudu ten tanec mě baví. Kudu tomu nenutil. K čemu? Jo, takhle. Ne, to ne, to vlastně za to může taťka. Já to říkám vlastně, to je strašný. O, neříkám taťka. Jakoby, říkám vlastně. Taťka mě dal ten impuls, protože to byla nějaká blbina, jsme si hráli taťka doma. Ti řekl, že bys měla... Že bych mohla něco zkusit složit, jo. A to jsem právě tenkrát, jsme byli v obejváku, on něco říkal, hele, mám tady půjčený kasy, jo, nějaký, tak jdem si zpívat něco. A já už jsem si doma hrála na klavíř, že jsem... Jako svýho jste měli akustický? Mě jsme doma pianino, protože mamky přítel tehdejší, on byl za prvý hudby docela rozuměl, mě i učil nějaký hudební nauka, když jsem chodila do sboru, tak mě doučoval ty písničky nějaký. Aha. Byl docela jako vzdělaný, za prvý, jako, to je mimo, ale byl to skvělý pán a hrozně vzdělaný i jako hudebně. Takže mě tohle jako učil nějaký písničky, já jsem si pak hrála od Alanis Morissette, právě nějaký ty. Jsem si přehrála na klavír v takový jednoduchý verzi. No a taťka tenkrát říkal, no sedíme v obě a taťka říká, hele, tak jako můj biologický táta, říkal, hele, tak jdem si něco hrát, teď mu tam řval ty kryly a tohleto. A on vlastně taťka můj, když byl mladý, tak říkal, že jako rozjel kapelu, jenže děda ho zapál za vlastně, řekl, hele, nebudeš hrát, prostě to tě neužíví klasika, jo. Komedianti, tyhle ty komedianti. Že taťka dostal Mařenu, jo? Dostal a skončil u designu, ale no nic, takže jsem hrál, něco jsem mu zahrála, hele, on se dojal, jenže, to já tenkrát nebyla vážně, protože víš co, ty rodiče jsou vždycky takový, my se vždycky dojmou, znáš to z těch superstar, tam všichni breče, říkám si, tati, jako, no ale jako díky němu vlastně říkám, tak já to zkusím, no a pak už to jelo, jakože jsem něco zkoušela složit, jo, ale chtěla jsem být tanečnice a dodnes si můžu říct, že ten tanec mě jako dojímá v dobrém slova smyslu. Teď jsem byla na Kilianovi, Mosty času, představení, nádherný. To jsou prostě obrazy. Kilian Jiří, Kilian je choreograf, který se, jako je známý po celém světě, žije v Holandsku. Je to prostě genius. Jako je to náš nejlepší choreograf, řekla bych jeden z nejlepších na světě. Jo. A jako musím říct, že jako i člověka, který třeba tanci nemá žádný vztah a nebaví ho, tak tohle jsem o tom přesvědčená, že by se mu to líbilo, protože to, ty tance, jako ty jednotlivý sekce, to jsou prostě obrazy, to se dívá, to je nádherný, jako jo, a tak to jsem se, hele, já brčela. To je scénický tanec, jo? Scénický, a je to krásný, no. Tam je ta svoboda hrozně velká, si myslím, samozřejmě tady znám, i v té hudbě, ale... Já těž znám jednoho scénického tanečníka, který no, učí. Jako, fakt, jo. A bydlí v Jílovým u Prahy. No, tak toho zná i Luděk, ten, co dělá můj, ten, co mu pomáhá s muzikou. Takový prošedí velký... Jo, kolik může, kolem 40? To možná víc, už trošku. No, tak to Jílový u Prahy, to protože, víš, proč to vím? Protože Luděk mi právě říkal, kdybych chtěla tam... Se tam, ano. Luděk mi říkal, kdybych chtěla chodit někam na tanec, že tenhle ten kluk... A to bude 100% on. To je on? A to je Kilián teda, to je on? Tenhle ten Kilián, ten, to je jako... Prostě ten choreograf. A to je jako úžasný. A ještě mimochodem je to taky samozřejmě, co se odráží pak v tom umění. Jo. Teďka jsem se o tom bavila s mámou, když chodíme do divadla. Že to je strašně na tom znát, na té tvorbě. Ta co? Inteligence. Jo, je to tam jako poznat, že to má nějaký, že to má nějaký přesah za prvý. A že, tak já nevím, hele, tohle, no možná jsem řekla blbost, ale prostě se ta jeho inteligence odráží v tom díle a tady je to strašně vidět. To je vymyšlený tak dobře, jakože ten člověk nad tím fakt musí jako hodně přemýšlet. Což je pro mě ta choreografie, to je jako, já jsem si víš, kolikrát představovala nějaký ty taneční, jako, zdál se mi i sny, i o hudbě, jo, že třeba vidím ty obrazy, jak ty lidi se pohybují a co by se dalo dělat a to.
jako i na pódiu a to a on vlastně dělá něco, co nikdo nikdy jako nevymyslel, jo. To je strašně hezké. Hele, na to půjdem. Marku, beru tě raději. Já jsem teda byl na tomhle z toho jílovýho, tak ten měl vystoupení v Ponci. V Ponci tam se, ano. Ano, to je divadlo, konec konců tance, že jo, nebo je, kor pro tyhle scény. A jednou jsem mu hrál na kytaru na nějaký, nebo jsme tam vystupovali spolu vlastně, na nějaký vernisáži, teď tam jestli to bude v obraz nějaký, a právě tenhle ten, je ostuda, že nevím, jak se jmenuje, přitom se jako známe, jezdí často vlakem do Jílovýho, kde jezdím já jako vlakvedoucí a on mi právě tenkrát nějak scháněl někoho, kdo by ho doprovodil na kytaru a měl s ním hrát právě ten, nebo chtěl oslavit toho mýho kytaristu, který tenkrát bydlel v Lukách pod Medníkem, toho Jáchyma. Jo, tam je to krásný. Jáchym a on nějak nemohl, tak jsem to vzal za něj. A že tam prostě jsem válel po zemi, tak jako prostě tam jako mě to přijde samozřejmě z mýho úhlu trošku jako bizarní, ale jo, jsem, jo, ale to věřím, je. Ale věřím tomu, že to asi má v těch jejich hlavách nějakou, že ví, co dělá, jo? Že, 100%. že to má nějaký sled, že nedělá náhodně zvolený pohyby, jak to na mě působí třeba. Jo, ne? Jo, ono to může, máš pravdu, to je docela zajímavé jako postřeh, že to působí hodně asi jako improvizace, jo? Ale všechno, tak jako když oni se to pak učí ty představení. Hele, to je pro mě právě, v tomhle byl pro mě kámen úrazu na těch zkouškách. Asi to není improvizace, asi je ceněný, protože říkal, no byl jsem někdo tady ne v Bratislavě. A v Národním divadle, ne? V angažmá. No. Tak to je to problém. Tam, co si myslím. A on právě tenkrát jsem chtěl dělat nějaký videoklip na... Měl jsem nějaký mezidobí, kdy se kapela rozpadla, ale měl jsem nějakou nahrávku. Jmenuje se to Tři pokoje, je to vlastně text od Viktora Dyka. A tenkrát nějak jsme spolu víc intenzivně komunikovali a říkal jsem mu, ty bys mohl třeba nějak sehnat nějaký baleťáky nebo nějaký tanečníky, který by udělali jako, že by ten videoklip znázornili baletním nebo pohybovým způsobem, jo. A ještě jsme se byli, tenkrát jsem se za ním byl podívat, byl jsem v Disku, ale vlastně Disk je v tom baráku, kde je Damu, že jo, tak jsme se tam ještě procházeli po nějakých místnostech, kde mi ukazoval, kde by se to dalo když tak točit, ale pak z toho sešlo úplně jako totálně, pak jsem už ani nevím proč. A možná škoda, protože to víš, určitě by to vyjádřilo. A jako o tom jsem přesně. To je taková píseň, nebo ten text od toho Viktora Dyka, to se jmenuje Tři pokoje, protože každá ta strofa, ale je tam i docela elektroniky, protože tenkrát to produkoval Štěpán Smetáček a je tam takový hrozně zajímavý, nebo vypadá to jako elektronika, možná, že to udělal z perkusivních nástrojů, protože je to bubení, že jo, ale má to hrozně, je to takový hodně intenzivně, ta produkce je taková, že ta báseň je hodně intenzivní a je to o tom prostě, jak žena je mladá, vezme si někoho, druhá sloka je o tom, že ta žena už je v té zlaté kleci, mm-hmm. A pak už je jenom sama opuštěná s tím, že jo, je to takové, jsou taky tři strofy. Ano. A tenkrát mi to přišlo jako dobrá nahrávka, nebo dobře zprodukovaná záležitost. Tenkrát to byl jako součást nějakého demíčka, nějakým 2006 třeba. A tenkrát nějak nebyla kapela prostě, no. Tak jsem si říkal, že aspoň něco by bylo, byl by třeba nějaký vizuál, aspoň nějaký jiný písně. A tak to bylo asi, jako asi určitě, ten samý člověk. Můžu ti říct, že drž se toho nápadu, nebo to jako nechci radit, jo, víme. Ne, dneska už nechám bejt, ale... Bylo by to zajímavý, hezký, jo. Oni to je neuvěřitelný, co ty tanečníci dokážou, se, jako některý. Ale říkám, jak tohle není jako můj... Chápu to. Nerozumím jasně, to. Jasně. To je věc, který bych rozuměl, takže proto říkám, že na mě to někdy může působit jako náhodně volený pohyb. Až blázný. Ono, jako přiznám se, že to chápu do jistý míry, protože je to hodně emocionální, ale možná až jako vlastně přehnaně někdy, jo? No. A někomu to nemusí být jako sympatický. Ale pro mě, hele, tak taky každý... Je bláznivě emocionální jako obecně, že jo? Jako je, samozřejmě, asi, je, ale tohle, já asi se neumím si jako vyjádřit, ale někdy je to možná až jako za...
Já nevím, za čáru, jo, vlastně je to jako vlastně, ani nechceš, aby to jako takhle působilo, jo, ani to nechceš, je to tolik emocí, že si říkáš, jako někdy, a já to chápu, jo, ale někdy máš na to náladu, když máš na to náladu, nebo to, taky to nemusím furt, jo, některý tance, některý, ne každý představení je dobrý, a to máš ve všem, prostě, ve všem jo, to umění. Já vždycky po každém koncertu všichni furt říkají, co dělali za chyby. Jo, to je skvělý, tyhle rady miluju, to jsou vynikající. Jo, to bylo to dobrý, ale... Co jsi tam udělal, tyjo? ty jsi tam nechal tak? Šikrist. Taky to legrace. No, výborný. Jakože z toho ty lidi nemají z toho představení tak jako nějak... No, když tě rozebírají jako... Víš, já říkám často jako, že jo, věď? No já vlastně, takže, no ty vůbec neříkáš, děkuji, já jsem si zrovna chtěla najít tu limonádu, aby v pořádku, tak ne, já bych tě neurazila, že když jsi při... ne, to počkej, to nemusíš, to se, já už začíval být podparovat, tak si to držím, jo, tak... to ne, děkuji, ale jsi hodně si se mnou donucením rozdělil, no, jo, takže, no, takže co, takže, takže tam, takže na Wiki tam nevyšla žádná recenze? Ne, nevyšla, no, protože... Tak mám poctivý 10 písniček. No, tahle deska, jestli můžu k tomu něco říct, tak já už mlčím. A jestli k tomu chceš něco říct, tak... Ne, jenom, to je fakt krátký, že vlastně, proč je to černý, protože to je právě, teďka to navazuju... Mně to přijde hrozně nepříjemný, jako to mám dobrý, já jsem ráda. Protože, no počkej, to ti hned vysvětne, protože přesně jak ty říkáš po těch radách, jo, jo, ale to dneska se oblíkám, hele, přijde zima, Vermony černý. Černá, starší lidi už musí být jako zelený. Ne, já jako, hele, tohle jedu v zimě a pak na jaře se to rozzáří do barvy. Jenom jednu větu, rozvětou, proč je to černý, a to navazuje na to, jak nám raději po těch koncertech, jak jsou ty rady, tak protože všichni, a nechceš snažit jako něco veselýho, no tak jsem udělal černý album, že jo, tak co to jako na to máš odpovědět? Na veselý písničky jsem obzvlášť alergické, no. No právě. Hele, ona ta emoce, jako to teď jsou věci, které mě docházejí kolem ty čtyřicítky, že jo, i jako ti můžu říct. A to je třeba, co jsem přehodnotila, že můžeš složit něco, co je, že ta emoce pozitivní je taky emoce, jo. Ale musí to samozřejmě být přirozený, a ne, že tam budeš rvát nějaký happy songy, jako když to tak necítíš, jo. Právě, no. Někdo samozřejmě k těmhle věcem podle mě má asi talent. Určitě, nebo dokonce možná takhle jako žije. Já na druhou stranu, já sice taky dělám trošku, a ty taky vlastně, teď taky nevypadáš jako člověk, který by truchlil od rána do večera. Doufám, máš, že ne. Máš de facto melancholický písně. Asi jo. Ale nevím, jestli to s tím souvisí, prostě já taky nejsem žádný smutný člověk. To si nemyslím. Myslím si, že taky jsem celkově pozitivně jako obecně naladěný. Ale přesto mám větší tíhnutí k tomu tvořit melancholické harmonie. Možná i texty, nevím proč, nikdo mi to nevysvětlil. Ne, to s tebe, no. To se vysvětlit ani nedá, podle mě. Ale na druhou stranu obdivuju samozřejmě lidi, ze kterých jako humor příští, jo. To znamená, teď si vlastně nespomenu. Ten Xavier Bamaxa. Člověk Xavier Bamaxa, jo, ale ten... Dá tam tu je, hlce prečasný. Musím říct, klobou dolů. my jsme vždycky poslouchali s Markem, jako se synem, jsme měli rádi takovou tu jeho pseudo hiphoperskou písničku, tu Cestu Streetu. Já to znám. Je to strašně starý teda. Já to znám. Tam měl ještě takový ty umělý klávesy. Ale pak jsem ho jednou slyšel právě se Štěpánem Smetáčkem a byl to takový jazzový spíš koncert, kdy on opravdu si užívá, že hraje jenom u toho mikrofonu. A on má teda obrovský charisma asi, jako chlapem. Já jsem ho naživo teda neviděla, ale a věřím tomu. Má samozřejmě zajímavou barvu hlasu a... Ale z začátku, když začal začátku právě těma vtipnýma, tak já jsem vždycky hrozně, jakmile někdo začne tuhle kadenci používat, ano, tak jsem strašně obezřetnej v tom, abych tomu věřil, nebo není mi to prostě vlastní, jo, moc jako humorná hudba. Já to chápu, naprosto. Nepotřebuju to vlastně k životu, jo. U něj pak se to přelilo, nejdřív to vypadalo jako, že to používá trošku záměrně, jsem měl pocit taky, a
A pak mi přišlo, že když se dostal trošku do toho reflektoru, toho zájmu, tak najednou trošku jako přeřadil mi to přišlo. Hmm. Možná, a co my víme, možná to bylo primárně to, co chtěl dělat, ale řekl si, udělám nejdřív nějaké pičoviny a ty lidi na to zareagují. Přesně tak. Je to vlastně docela vymyšlený, jako vlastně, když to vemeš. Vlastně by to mohl být docela dobrý tak. Kdyby si jako opravdu člověk toužil po tom nějakým, nechci říct, že úspěchu, nebo prostě minimálně aspoň zájmu, abys nemusel chodit do toho Baumaxu dělat vedoucího směny, že jo. Protože mám pocit, že kvůli tomu se tak jmenuje Xavier Baumax. Jo, to nevím. No, že snad někde tam udělal. Ale je to dobrý. Vlastně vidíš, použil. To je dobrý. No, že to. To jo, ale chápu, že použít jako, aby se zaujal humorem. Hele, já jsem jasně řekla, tuhle jsme se bavili o tom právě s Luchem, co děláme to dno. Já říkám, pojďte si, já jako nebudu tady dělat nějaký humor. Mě to nezajímá, protože vůbec si na mě nechom se jako naštval. On říkal, ale já nechci, aby to jako bylo furt temný. Já říkám, hele, mě to je jedno, prostě to tak je. Bude to tak, jak to cítíme, nebudem tam, budem těm lidem, budeš jim jako lhát, co to jako je. Jo, není ti to přirozený. To je prostě může tam být nějaký humor, ale trošku s takovým jako vlastně provokací, že co si můžeš, potom jako opravdu dělat divadlo, jako, jestli chceš být jasně, vtipná, jo, komedianti. Ty Marku, tuhle jsem o tom přemýšlela, jo, že vlastně tyhle ty, zase vlastně, že ty bavěči, to vůbec není sranda, protože vymýšlejí si furt nějaký humor. To je pro tak strašně těžký povolání. To nemám představit vůbec. Jako. Já ty no. Jako. Já vlastně taky. Slibuju, že jako, už jsem se to všechno minula, že jsem říkal hodně jako. Já vlastně. Já zkusím se na to. Hele, jak se na to zaměříš, tak ti to bude furt napadat, jo. No, to je vlastně taková klasika. Hlavně, aby člověk neříkal jakoby, že? No, to už má blízko k vlastně a pak už jdeš do kopru. Ale vlastně mi nepřijde, že je nadužívaný slovo. Vidíš, vemu si kroužek. Vem si, je to biologicky ošetřený. To mě, já se žeru všechno jde za mě. No mě korona nepřijde, mě si korona. No, takže. Korona teď mi nějak šla dolů. Jo, korona, jo, korona. Jo. Korona šla dolů, ale korona jde nahoru. O tom věru, aha. To je teď zrovna trend. Musím to jako trošku podpořit. Já to nenávidím, tyhle trendy. Já jdu hele proti trendu celoživotně asi. To je spíš jako nějak asi ne úplně plánovaně, protože... Jasně, to já taky ne plánovaně, ale prostě přirozeně jdu proti trendu. Možná proto, hele, nikdy ze mě nebude hvězda, rozumíš? No. A myslíš, a chtěla bys to, myslíš si? Chtěla bych se tím uživit, to by mě... Hele, já opravdu můžu říct, bejt hvězda, OK, já myslím, že by to potěšilo hodně jako umělců, asi, ale víš co, to je spíš takový to kvůli tomu nějakému, kvůli tomu uznání, jo, že jako něco děláš a má to, jako má to smysl, hele, má to smysl, jako vnitřně víš, že to má smysl, ale... samozřejmě, že je těžký, když se pořád snažíš, až jdeš proti zdi a to uznání jako jo, pak nějaký tamhle debil a bohužel si to vždycky jako, já teda to mám, protože si beru hodně věcí osobní týdny a prostě si nevíš něco jako veselý, no hej, mám nad tím rukou dneska po nějakých letech, ale jako jo, to si, a jako to třeba je... Třeba mají pravdu? A třeba, a to je na tom to nejhorší, že třeba mají pravdu. Ty nesmíš, ty bys měl být to nějak mít vyvážený a neměl bys ignorovat to, co ti ty lidi říkají, protože pro koho ty zpíváš, pro ty lidi. A že to je nějaký tvůj subjektivní nějaký pocit, jo. Pak už je to teda jako kalkul, že jo, ale v tom případě. Právě. Tuhle mě někdo říkal, vím kdo, ale nebudu jmenovat, na jaký ty publikum ty cílíš a ještě tam byl dodatek, a neříkej mi, že si to najde jako svý publikum. Ale jako najde, protože když, jak se ti před ním říká, tak jako ne, samozřejmě se to dostává často, ale seš rád, když to osloví 15-letýho a 80-letou paní, nebo jo, já nedělám to přesně jako kalkul, já budu to dělat takhle a budu to dělat pro lidi, který mě je od 15 do 17. Ježíši Kriste, kdybych to takhle dělala, tak asi... bych se snažila primárně skládat nějaký úplně totální stupidity, jo. Totální, jako. Nevím. Jako to si těžko jako soudí, ale... A zkoušíš třeba, zkoušela jsi oslovit i ty malý labely, třeba jako jsou Indies, nebo... Jo, zkoušela. Indies, já bych chtěla... Transistor, ty Indies, ano.
Tam mě bylo řečeno, že jako, abych si jako nemyslela a že až po pátý desce teda jako možná, jo. No, no. Zkusím to znova, hele, jo takhle, tohle mě bylo řečeno, jo. No, takže jako musím říct, že, a to jsme se nezmínili, já už možná přebědu, protože už se bavíme dlouho, že vlastně pak ta poslední deska, o který dneska, kterou tady nemáš čas, protože jsem ti ji nedala, to je jedno, ono to je v podstatě výběr těchto... Jak je dlouhá? Jak je dlouho venku, chci říct. Dva roky to je. Je to jako poslední. A to je ten, jako to jediný, taková jako náhoda, která mě docela i jako mě to pomohlo, že to jsem náhodně, natočila jsem si klip, že jo, na ten můj foťák, a to není to bůh jak profi samozřejmě, co se týče kvality kamery to a to. To byl nějaký jiný než ten taneční. To byl jiný. A města, já ti to pošlu, a to už je díl, a mám tu písničku, protože jak jsme si říkali, že občas ti něco i docela líbí, tak dneska furt tu píseň mám ráda. A taky jsem to točila a to ještě jako navážu, že díky tomu, to jsem také byla ráda, protože jsem měla kouka, co mě měl točit klip a že si za to strašný prachy, tu jako cenu změnil během toho klipu, to mě docela mrzí. Ale to je jedno, každopádně to se stává, ale všechno špatný jako je k ničemu dobrý, takže jsem se pak řekla, já si to zkusím sama, tak jsem si koupila foťák a budu to, hele, není to super profi, jako samozřejmě ty kamery, je to vidět na tom, že to je takový, vlastně jako levný, když to řeknu blbě, ale já věřím tomu, že začít, jako zaprý střech je úplně jednoduchá záležitost, když máš trošku smysl pro rytmus a nějaký jako obrazovost, tak si myslím, že se to dá, jo, a to je samozřejmě o nápad. Jo, to je jako, takže to jsou pro mě takové začátky toho s tou kamerou a zase je to zajímavé v tom, že zase tu hudbu můžeš jako trošku někam posunout a zase se ti otvírají nový nějaký brány do tohle. Jo. Ale abych to teda... Zpátky. Udělala jsem klip, dala jsem to na Facebook a všem se toho náš společný přítel z Ben Tice Amundsen, znáš jo, určitě. Jo, takový pár hrozný, mám přehled, strašně příjemný, ho mám ráda. No a vlastně Dan Schuster z Tichý dohody. Jo. A ten mě psal, na to konto mi napsal, jestli, že by mě pomohl. A pak jsme natočili tuhle desku. A právě tam už je to, že on měl nějaký jako kontakty někde, znal jo, nějaký no, lidi. A je to, 90. a musím říct, jako přiznám se, po strašně dlouhý době a po, jestli někdy něco bylo, nějaká možnost spolupráce, to je jediný člověk, který mi fakt chtěl pomoct. Nekecal mi do toho, nechal mě uměleckou svobodu. Jo, jediný, co samozřejmě, a to byla objektivní kritika, hele, frázování, musíš nenatahu nějaký jako samoha, prostě to se neho. V dobrém slova smyslu fakt mě jako pomohl, jako i vyšly nějaký recenze třeba na tu desku. Já jsem byla jako ráda, jo, ale to je přesně, jak ty jsi říkal, po třetí tamhle desce. Jo, že, a to je fajn, a tak budeme se snažit dál, ale za samozřejmě. A zůstal u tebe ještě furt, jo? Jo, zůstal. Já jsem, a to kolikrát? Já, přesto, protože, že to nemělo asi možná takovej... Ano, nemělo to takovej úspěch, takovej... protože víš co, tam jde taky o to, že my nemůžeme se dostat do těch rádií, jo, jako... Neznáme nikoho, kdo tam by třeba... Tam se nemůžu dostat, Milan Drobný, prosím tě. Milan Drobný, ano, samozřejmě, a to mě po Milanovi, rozumíš? Ne, dělám se samozřejmě legraci, ale jako, já myslím si, že mě pomohl aspoň v tom, že dneska minimálně, že když bys to zadal do Google, to, tak aspoň se něco třeba jako dozvíš a máš tam nějakou docela slušný jako nějaký prostě portfolio, takový jako... Tam něco vypadne prostě. Jo, něco tam vypadne, jo, ale samozřejmě, jo, jako hele... A on tě donutil Viktor Horákový? On mě ani nemusel nutit, my jsme se o tom bavili... A tak nějak jsme se na tom shodli. Je to jeho práce teda? Je to jeho částečně, ale on nikdy nic neudělal bez mého souhlasu a musím říct, že to je právě to zajímavé. Já se s ním lidsky strašně sednu, jako i mimo hudbu. Si myslím, že jo, máme samozřejmě profesionální vztah, řešíme tu hudbu primárně, jako, ale ten člověk, já budu ráda, když zůstanem přátel, on mi lidsky strašně sedl a na tom to vždycky v mém životě stálo s tou hudbou. A to je ten strašně člověk... zajímavý, že se tě vozval sám. To mě jo, jako vozval se mě a mě to strašně i vlastně jako potěšilo. A musím říct, že pak i vidíš, jak ty lidi jako se zajímají, že jo, jak uvažujou, že od něj mě to těší, protože vím, že to není hloupý člověk, je to prostě chytrý chlap, který má nějaký přehled i o jiných věcech. A hlavně jako ví, že to sebou myslí opravdu dobře. Což se samozřejmě prověří časem, jo, ale zatím mě se to potvrdilo a jako musím říct, že mě... A takže máš taky, to, jako, on je jakoby booker nebo producent, když to budeme chtít dát do těch... Asi bych řekla, dalo by se říct producent, protože hele, jako hudebně mi do toho moc nekecal, ale protože... A chtěl hrát ten termín, ne, vůbec ne, ale ten termín té produkce, já mám takový pocit, že u nás v Čechách se to vnímá, to, že ti udělá tu hudbu, ale producent jako takovej, teď to řeknu,
jako zaplatí ty nahrávky, zaplatí to promo, zaplatí, já nevím, on, no, hele, tam šlo, že i třeba napsal pan Špulák, jenže ten pan Špulák je tak fajn, docela, z těch těch, že mě hrozně sen, že pak jediný i mě třeba řekl, tak až zase budete, Viktorko, něco mít, tak mi klidně napište, hrozně příjemný pán, a já jsem vždycky z toho myslela, nechápu taky, ale takže tak, jo, a s tím, že ten Dan mi fakt jako chtěl pomoct. Hmm. Nebylo to takový ty keci, já ti pomůžu, pak první neúspěch a hnedka, no víš, a zvede to na tebe, jo, to já už nechci. Jako to mě jako je nepříjemný a já to nebudu a opravdu radši budu. Se to nemá zapotřebí, no, nebo je to prostě fakt charakterový člověk? Je, já ho teda má charakter. Neznám. Já věřím, že by ti lidsky, jako jak tě znám. Samozřejmě tichou dohodu, ale... Jasně. Ale to byla prdel, jo, ještě, protože tenkrát, jak mi psal Marku toto, já jsem se zase ukázala moje, jako, moje hudební vzdělání. Asi možná budeš tušit, kdo já jsem, no tak já okamžitě Google, že jo? Nevěděla jsem. Dan Schuster, viď? A jako tak já znám Blanku Šumovou, ale jako tichou dohodu jsem neznám. Osobně? Ne, neznám jí osobně. Hmm. Ale já dokonce charizma mi přišlo a dobrý hlas, příjemnou barvu hlasu. No ale, takže mi to napsal, že jo, a trapas, že jo, hnedka jsem to googlila. Já samozřejmě, že vím, jo, dneska se to musím, já jsem to samozřejmě řekla, že možná na první zkusce. Jak jinak. Jo, takže takhle s ním a no, takže... Takže velké zářné zítřky se předtobou. No to určitě ne, ale jako říkal, že mě chce pomáhat dál, jako aspoň minimálně nějak, jako nějak minimálně, co je v jeho silách, což si myslím, že on dělá a myslí to dobře. A to se, je pro mě důležitý. On se živí čím vlastně takovýhle člověk? Jestli to není teda tajemství. No právě, ty jsi na to kápnul, ale to je i pro mě. Já moc jako nevím, já si myslím, že Dan dělal někde v reklamě, myslím. Vím, že dělal dramaturgii v České televizi. Dramaturgii v České televizi? Myslím, že jo, že tam dělal. Hele, myslím, že mi to říkal, že dramaturg. A teďka nevím momentálně čím. Asi podle mě v reklamě. Hele, nevím. On to tají, jo. Je hrozně tajný. A to chápu z nějakého důvodu. Prostě to respektu. A jinak taky hraje. S tou no, tak jsem právě chtěl říct, vlastně jsem si chtěl zeptat, jestli vůbec ještě hraje? Hrajou. Hrajou a mají docela koncertů dost. Počká, a teďka vydala solovku Old Shooterhand, což je strašně vtipný název, jo. Old Shooterhand. Počkej, ale Tichá dohoda byla ze Stone, ze Šrumovou. No, ale on je Dan, a Šrumová teďka žije ze Saharou a mají nějaký svůj projekt, jo? Ano, ta s ním jezdí, mám dojem. Má nějaký, jo. A on teda má nějakou jinou zpěvačku prostě. Má holčinu mladou, krásný hlas má, Zuzka Vintrová. Ne, já si myslím, že bych do toho ani jako nechtěla jít, jo? Je to jiný žánr. Zuzka si myslím, že tam dobře zapadá a hlavně ona má strašně příjemný hlas, je to hrozně fajn holka a myslím si, že se tam fakt hodí, jako. No. Opravdu, a víš co, ona má takový ten jako rokovej, jo, to já vůbec nemám, já mám... Jsi taková sametovější, no. Jako mám navíc takový tenčí, že jo, ona fakt jako to tam jako dává, jo, to já bych si netroufla ani na to. To dělá mikrofon? Ne, to nedělá, ale tak dobrý mikrofony ještě nemají. No, ale jo, ty hrajou pořád, jo. Tak to robí, tak to. Jsou ty jedou, jako potom tak prostě... Takhle to zní jako dobrá zpráva na závěr, ale to znamená, že... Jako pro mě, já jsem ráda. Hele, já jsem ráda a přiznám se, možná, že není to omluva za to, že slavná nejsem, ale vlastně já jsem ráda tak, jak to je. Můžu si to hele dělat podle svýho, to je pro mě prostě strašně důležitý. A jestli nějaký tady, jako budu mi někdo něco tloukat dole, hele, mě už to nezajímá. Bohužel, tohleto přesvědčení jsem měla mít, to víš, že jsem něco tušila ve 20, ale kdybych tenkrát takhle přemýšlela. Možná by to, jako, protože stejně nakonec jako člověk k tomu dojde, že jo. No, tak je to všechno otázka náhod. Samozřejmě. Náhod, koho potkáš, nepotkáš. Já si to Marku myslím taky, jo. Takže samozřejmě spousta lidí, kteří mají talent, tak zapadnou, protože ta vůle někam to, někam bojovat s tím. Teď můžeme vlastně taky říct slovo systém. Je tady prostě nastavený nějaký systém. Protože když já někdy třeba čtu pod těma nějakýma komentářema, já nevím, dobrá písnička si cestu vždycky najde. To jsou strašný hemze, protože... To jsou hrozný blbosti. To vůbec tak není. Já se přiznám i můj posled, jako v téhle době, jak na to nahlížím, je to, že jako můžeš být hrozně pracovitý, můžeš mít fakt strašný talent, ale
fakt jako je důležitý mít jako štěstí a ta náhoda. Hmm. To je strašně důležitý. Jo, a málo komu se to podaří. Hmm. A tak to má bej, tak prostě někdo, jo, a někdo třeba ani není tak dobrý, ale zase má jiný jinou devizu. Proto říkám, nebo co to ani Lucko Vondráčko, protože ta holka dře, já to vím. Jo, nebo... Tak ona, dře, ona to má trošku jako Eva Farná, protože samozřejmě Jiří Vondráček, její otec, ano. Jí samozřejmě dláždí cestu od začátku, ale třeba je vtipný, že jsem jednou byl na nějakém workshopu pořadatelů hudebních akcí, kterou pořádal Honza Řepka v Brně párkrát a také písničkář folkový. A vždycky udělal hrozně zajímavý pořad, hrozně zajímavý ten workshop v tom, že tam byli prostě lidi, kteří žijou nebo dělají hudbu z grantů, to znamená, že se dozvěděl, jak to vlastně s těma grantama je. Pak se vlastně zjistí, že ty lidi víc zabijou času těma žádostma než vlastní tvorbou. A to je jedno, to je to. No, nebudu to, ale ten Jiří Vondráček tam jezdil, protože on je nějaký předseda toho SAJE. SAJE je svaz autorů a interpretů. Ano. A vím, že jednou, teď nevím, jestli to říkal mimo jako svůj nějaký projev o svazu autorů a interpretů, nebo jestli to říkal Bokeho, říkal, hele, já mám jako problém tu svoji holku jako dostat do rádií. Jako. Mm. A to si tak v duchu říkáš, no tak teda, jako, tak to, jestli jako on má problém, jako, jo, je možný, že jsou nějaký vlny, prostě v těch rádiích se mění asi to dramaturgové, jako... že jo, různě nějaký náhledy, co, jak to rádio bude vypadat, jo, takže třeba máš 3 roky seš slyšet furt a pak tam přijde nějaký jiný jarda a řekne, teď budeme pouštět tohle. Jasně, jo. Že má zrovna, jo, že... ale Marko, ještě promiň, že já hrozně milu, ale tohle asi jako je možný, protože jak jsem se sešel s tím Martinem Ledvinou, on mi tohle říkal, jo, on říkal s tím Martinem Ledvinou, jako to je ten Martin Ledvino, tak ten Martin, jo, Martin ten Ledvino, tak to je jedno, ale každopádně on mi říkal, a to jako naprosto respektuju, on říkal, hele, já vlastně mám problém dostat vlastně, mám problém dostat tam i ty interprety, jako co my děláme, jo, tu Debbie, toho Marka Stracnýho, nebo to už vlastně nedělá, vlastně. Stracnýho jsem myslím, že dělá furt, ne? Ne, ne, on se nějak odpojil od nich už. Nějakou dobu si to dělal, no, sám, jo, ale každopádně, no, on začínal pod ním, ale dělají ty Jeleny, myslím, že, počkej, komu to říkal, Lipo, nějaký rapper, no, asi. Lipo, nějaký, to je syn, to je vtipný, nevím, nějaký Lipo, rozumím. Lipo je, to je prostě hrozně vtipný, že to je, to je ostuda. Syn majitele vlastně Univerzalu, že, takže, aha. Ne majitele, ale ředitele Univerzalu. No jo, to ani je nevím, jedno. Jestli tohle vystříháme nebo ne, to je jedno. Ale, no, takže... A říkal mi, že mají problémy tam dostat, no, nikdy. Já jsem si vždycky myslel, že to má nějakou finančně domluvený, ale nevím. Hele, asi to taky není, jako asi tak, ne. Jo. Že mají zrovna, že to je i... Dokonce prý i činasky musí několikrát posílat ten single, jestli vůbec jako se bude hrát. Mm. Hele, ty rádia, to je podle mě zakletý, jo. Tady jo. Asi. Je to škoda, jo. Hele, a to je zajímavý, to i s tím dno, což jsem naprosto přesvědčená, aby se tam hodilo, ale tak jako to je moje přesvědčení, jo, to taky je moje přesvědčení úplně mimo, třeba pro někoho. A kam by se hodilo? Třeba do Rádia 1 na tu Velkou 7, jo. No, a nic? Hele, nic, mě nikdo se nevozval, tak já už to nevím, kam to mám posílat. A mě taky z Rádia 1 nikdy neodpověděli, tak. No, mě taky ne. A teď jako co, jo, tak co teda? Buď teda hrát, a to je to, jak jsme se bavili opět. Začarovaný kruh, chceš někde hrát, tak tam zavláš, prosím vás, tohle, já jsem tady takový ty keci, pošleš jim nějaký jako portfolio a oni ti řeknou, no víte, vás jako nikdo nezná, takže my vás tady nechceme. Ale na druhou stranu, jak se teda máš proslavit, nebo aspoň mezi tím publikem, když tam teda jako tě nedovolí hrát, tak já nevím, jako, to je taky zvláštní, jo, ale já si jako nechci zase stěžovat, prostě no, tak někdo štěstí má, někdo ho nemá a... Důležitý je to dělat pořád. Třeba prostě nejseš tak dobrá, no, tak jako se s tím... Samozřejmě, už jsem se s tím smířila, budu dělat ty stand-upy. Jsme se na cvičko našli. Takže já to tady asi uzavřu. Už se chystáš na ten rozjela, stand-up. Takže tohle byla Viktorie Horáková. Tohle byl Marek Dusil. A ještě stále je. To jsi trošku pysla tipku. Koukám. Ne. Jeden rampušák a je to... A je to tu.
A je to stand-up comedy, ty. Hlavně bych chtěl říct, že jsem tady úplně zbytečně kupoval tu zonku. No ale není to, já si jim budu k večeři. No to si vem. No, tady nalip tomu svému mopslíkovi. No, bude no, rád. Jak se jmenuje vůbec? Sherlock, jako Sherlock. Ten detektiv. Máš ráda Sherlocka Holmesa? Miluju Sherlocka Holmesa, s Jeremy Brettem. Vynikající série. Jo, takhle, ty mluvíš o filmu. No. Já mluvím o spisovateli. Ne, tak to ne. Toho ani neznám. Ty nevíš, kdo to napsal. Sherlocka Holmesa napsal. Tohle vystřihně. Conan Doyle. Arthur Conan Doyle. Takže ne Doyle, co byl v těch v profesionálech. Ne, ten to není. Budý Arthur. Ten byl dobrý. To byl výborný. To je výborný. Zemřel chudák, no. Tak snad nezemře tenhle ten podnik a děkuju Vicky. Já moc děkuju Marku. Díky, děkuju za pozvání. Už mávám. Ahoj. Ahoj. Tak fajn.